Každopádně, přátelé, dovolte, abych vás přivítal dnes na pro mě velmi očekávané hře jménem Red Dead Redemption. Hráli jsme dvojku, takže ještě jsem si možná mohl pustit to, že? Ještě jsem si možná mohl dát New Game, protože jsem si zkoušel snímky. Přátelé, vítejte dnes, tyjo, na u něčeho, na co jsem se fakt strašně moc těšil, a to je Red Dead Redemption 1, což je hra, která, ty vole, už je v dnešní době docela jako postarší záležitost, nicméně se jedná o strašně, a to řeknu s velkým ksichtem, ať máte ten cinematik na mě. Jedná se o strašně kvalitní hru pro mě. Má to výborný příběh, který si chválí nemalý množství lidí a já ho chci zažít. Miluju dvojku Red Dead, dohráli jsme ho asi za 70 hodin. Byla to jedna z nejlepších her, co jsem v životě hrál. Paradoxně bych to zařadil na druhé místo hnedka po Zaklínačovi. A toto je něco, co předcházelo, co nám vysvětluje právě ten konec té dvojky, kdy hrajeme za toho Johna. Tak tady budeme hrát celou hru za něho. Uvidíme, co se tady vyvrbí a co zažijeme s tímhletím sympatickým pánem. Že vám přeju příjemnou zábavu. Krásně. For one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? It hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns.
Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently. John's family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Money cannot buy the happiness. Come to Dubai, Habibi. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Armadillo. Přátelé, vítejte ve velkoměstě. Jinak ti sympatičtí páni, co nás odváděli do tady tohohle, do něčeho, co zdánlivě připomíná vlak, tak byli vlastně ti, co byli na koncu, že jo, co byli na koncu Red Deadka. Jako tam vlastně zabili. Mám takový pocit. Já už to úplně nepamatuju, popravdě tu dvoječku Red Deadka. Každopádně vítejte v našem městě, kde budeme teďka několik hodin působit, přátelé. San Denis, ale ono tady na počítaču nejelo Bůh ví jak jako zázračně, to Red Dead 2, pokud jsi neměl nějaký jako dělo. A tohle taky není moc fantazie, ty snímky, jako co si budem, na to, že to je 360, tak jako trošku to bolí někdy na oči. Tohle by fakt chtěl nějaký remake, no. Tohle a Witcher 1 jsou prostě hry, kde by jsem chtěl remakey. To si fakt zaslouží. No, každopádně zpátky ke hře. Jdeme do salonku. You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Jak tohle je ten blázen, co je ve dvojce, Jake. Toho si moc dobře pamatujete, doufám. Tak, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna ride up. Oh yeah. Jinak v Blackwateru se stala tam se stal tuším nějaký strašný fail, ne, mám pocit. Ze strany tady mistra Johna, už to zase nepamatuju, jsem si možná měl trošku doplnit lore, tyjo, aby jsem líp chápal. Ale nebylo vysvětlený, co se podle mě jako to tam pořádně stalo. Protože tyjo, tady nám bude chybět strašný kontext, jo. A toto je první hra, že to bude příště vysvětlit, co se tam jako všechno stalo. Proč jsme tady a všechny tyhle ty věci, aby nám to dávalo smysl. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. A tady jsme venku, tak mi to přijde, že to jede na hodně dobrý snímky. A v tom městě se to docela škubalo, co jsem tak jako pocitově. A nechtějte slyšet, co vydával za zvuky, ten Xbox, ty vole. To jsou zvuky, ty krávo. To jsou krásný zvuky. Well, he ain't been friends for a long time. For a long time.
To je to krásný, člověče. Zjistíte mi, kdy tahle ta hra vyšla. Je to moc pěkný, ty obláčky. A je to teda poznat, že to je jakoby jenom 720p, že to rozlišení, nebo prostě ta 360 měla strašně malý výstup Xbox, takže to nebude asi žádná audiovizuální fantazie pro vás na streamu. Ani takhle jako pro mě na hraní, ale kvůli tomu tu hru nehrajeme, hoši. Všichni jsme ženatí muži. Jo. Starý Jake to je pořádnej prasák, čet. To je jasný. Yeah. So it was the marshal who hired me. Lee Johnson, do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business. That's right. Musíme vnímat ten story chat, ať to pořádně feelujeme. To je asi tady nejdůležitější věc na téhle hře pro mě momentálně, dneska. Co dneska? Trust me. There's things you better off not knowing. Některý asi nechce vidět strejda Jake. A Jake je taky dobrý prase. Coyote. Nevždycky byl ten anglické slovo coyote. Prostě kokot. Tak, to je ještě ta pevnost, hoši. Fort Mercer. Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Oh, tohle bude náš nový dům, přátel, na několik okamžiků. Tady budeme dávat Netflix a chill. Co to jmenuje? Nazdar. I've come for you. Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me? You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well? Oh. Poor John.
Předpokládám, že byl nějaký jako týpek, co byl součástí té naší crew, jak tam byla i dáč a zbytek. Co se posralo? Well, you're alive. So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? I was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Teda už se nám to rozjíždí. Teďka budeme teda tady na zdejší farmě. Dávat si Netflix a chill. Trošku se dostaneme do beast modu a pak to přijde, hoši. Pak to přijde. Hovna začnou lítat přes větrák. Když jdeme za Bonnie, za naší zachránkyní, to je to slovo. A jdeme s ní omrknout ranččet. Kde seš, ženo? Tady je. Figured it's about time I started paying back that $15. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. Tak, pojďte paní Bonnie. Jdeme se projet na koníkovi. Viděl jsi toho Sandmana? Ne. There's the foreman's office. It's also where we lock up good for nothing Na outlaws. Netflixu neviděl vůbec. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarlane. Tak, to je náš horse novej. Finé horse, ano. Ukaž mi ranch, žádný jsem ještě totiž neviděl. Romantický cinematic chat. Užívejte. Tuhle krásu. Jak mám pocit, že... To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Okay. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Ranch s vlastním shoppingem. A některé ty lokace budou strašně podobný, chat. Z té dvojky. Budete si říkat, I have been there a long time ago. This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Náš první dojem v ní vyvolal to, že krademe koně ve velkým. That's the train station. Train Things sure station. have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Nějaký nový film, nějaký seriál Sandman?
Venetor. To je šikovný chlapec, ten tvůj pán. To je šikula, že postavil celou stodolu. Ten Sandman. Co to je? To je nějaký nový film, seriál? Co to má být? Tak, hični to tady, kamarány. Už jdu. Vydrženo. Už jdu. Seriál komik předloha, jo, takhle. To se nemusím dělat každou píčovinu. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Mr. Marston. Miss McFarland. Remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Že si páme v noci na zdejší country, budeme tady dohlížet na to, aby tady nebyl nepořádek, chat. Proč se držíme za pupek, ale ještě nás to asi bolí. Jinak chat, jak je zdá se vám v pohodě mikrofon z mého majku? Já jsem něco skurvil ze zvukovkou, mám pocit. Nebo nevím, jestli jsem to udělal já. A něco tam není v pořádku. Něco jsem dojebal, mám pocit. Hledáme něco suspicious ze Zdenou, ty vole. Zdena pod kořenem, chat. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Ježišmarja. Ženská intuice, chat. To je velký špatný. Ženská intuice, to je velký špatný. Ale jakože o svůj aim se nebojím, sice jsme na ovladači, ale... OK. Se hičneme horse. Yeah. Že my budeme střílet na zajíca? O můj bože. My střílíme na zajíce, chat. Zajové! Ale jo, tyjo, docela mi to jde, to půjde. Jsem se bál, že zase budu mít aim jako úplnej domorodec na ty snímky. Ale pohoda, docela jsem to hitnul, chat. Je to dobrý. Zahnal jsem jich. Jedem, ženo. První invaze zajíců zahnána a první moje ty vole seznámení se celou tohleté videohře. Mám radši holky z vesnice. To je další dementi tady. Minus. Jeden coil minus, chat. Druhý coil minus. Ještě dva tady jsou. Oh yeah! Zhrál ještě jako kid? Jako tuhletu videohru dál jako malej? Nebo co zhrál? Tak, čete, tohle jsme zvládnuli na výborno.
To jsme zvládli na výbor, no. První střílecí pasáž. To víš. Something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. To jsem přesně já, to. Muž do každé domácnosti. Když jdeme hičnout našeho horse. You got us separated from your horse, jo, jasný. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Klasický tyjo safe v posteli takzvaně, chat. You will wake up 6 hours later. To není moc kvalitní spánek, ty vole. From the trunk in your room. OK. Počkej, já si vezmu trunk from my... Dej mi náboje, prosím. Ale to taky hrál na Xboxu, Venetore. Takže dáme si Netflix a chill 6 hodin. Tady se spí jenom 6 hodin, tady jsme. Ano. Dobré ráno, čuráci. Tak, jdeme zpátky za našou novou kamoškou. Safe house teda máme. A jdeme za tou Bonnie. Co nově budeme dneska dělat v ten malebný den? Jenom teda ten framerate je docela růzostrašnej, no. A tak jsme rozmazlení, že jo? Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I'll bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Dáme si závod na koních, chat. O můj bože. Já ukážu, jak jsem rajtoval v Velkinačovi trojce na klepně, tyjo. No pojď, že no. Nebudeš mít nejmenší šanci, ale čete šmírovala nás. Normálně nás šmírovala. Když jsme byli s těma gentlementama v těch kloboucích. Tak pojď, že no. Poměříme rychlosti našich konňů. On the count of 3. 3, 2, 1. Chill. Go! I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all. Tady nebudeme gentleman chat. Tady ho prostě řízneme. Mám si dávat pozor, aby nedošla stamka našemu koňovi. Come on. How you doing back there? Reflexuj předčasně, kamaráde, ještě nás čeká dlouhý závod. Ale uvidíme, jestli to bude fungovat jako v zaklínačovi. Že budeme moct vyblokovat. Když nám dojde stamka, taky budeme moct třeba vyblokovat, aby nás jako nepředjela. Are you saving the best for last?
I bet you're starting to regret your brave words, Miss McFarland. Jo. Zatím je to jednoznačný, kdo je tady tier 1, ty vole driver. Ty pičo, ty jsem to mám nevytočil. Dobré. Jak chat vychází nám pomal, v chvílečku, ať se nám nepřevrátí stůl. Teď vychází nám teďka nějaká velká hra v nejbližší době. Protože mám k dispozici nový Horizon na PS5 od kamoša. Ale nevím, jestli ho chci začít hrát. Jestli nám jako nevíde teďka něco takového jakože dalšího, co by jsem si mohl zahrát. Let's go. Přece neprohráme proti ženě na koni. Já nevím, co jsem udělal, chat. Já nevím, co jsem udělal. Já nevím, co jsem udělal. 3, 2, 1, To se prostě lagnulo, chat. To byl lag. To nebyla moje chyba. Já jsem bezchybný hráč videoher. To byla chyba ovladači. To nebyla chyba mezi mým palcem u levé ruky a stykem. To byla chyba v tom ovladači určitě, nebo v té hře. Myslím, že jsem neudělal nic špatně. Čekal, že tady teďka ušetřím tady tím skipem několik desítek minut a akorát jsem to ještě víc dojebal, ty vole. Tímhletím speedrunovým skipem, to jsem teďka předvedl. Nebylo to ani zdaleka tak efektivní, jak jsem čekal, že to efektivní bude, chat. Come on, rude boy, can you give me now? Come on, boy. Dobrý, dost. Uklidni se, Matěj. Nepropouzej toho dementa sobě. Nech ho spát dneska. Dneska je to klidný, gentlemanský stream, kde prezentujeme svůj neskutečný intelekt, kvalitní gameplay, dobrý komentář, dobrou kvalitu obrazu, dobrou kvalitu audia a 5 lidí na streamu. Ano. Já vám říkám, to byla určitě chyba toho ovladače. Jednoznačně nebyla chyba na mojí straně, jo, v téhleté části, chat. A mám teda sakra málo té stavky. A kurva, žena. Čete, pozor. Žena se nám nalepila nebezpečně. Watch and learn, miss! Naši zadel, ale teďka máme dobrý náskok, kámo. Teďka máme hodně dobrý náskok. Je to tam. Easy win. Totálně jednoduché. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Marshall, to je tuším ten šerif, ne, chat? Já myslím, že šerif, mám pocit. How are you doing, bro? Hey, jste bro, are you stuck? Nazdar, Kaori, čau. Čau, pane. Mám se fajn. Hraju skvělou hru, tyjo, dneska, konečně. Hele, takže to Armadillo, to je to město, to je vlastně to první město, kde jsme byli. Jo. Čete, tohle je ta naše mapa. Výrazně menší než v tom. Než v Red Dead 2, nečekaně.
Abych prvně asi pracoval tady s tou Bonnie. Zase nemusím tady jet ty vole tisíc metrů za tím týpkem, za tím šerifem a přijíždět tady jak debil. Jdem sem asi prvně. Já oživu Ghost of Tsushima na své PS5. I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Hop on up, Mr. Marston. Takže máme stejně teďka hlavní úkol, tyjo. Máme stejně teďka hlavní úkol. Že jdeme do toho armadilla, takže to jsem teďka udělal dobře, že jsem začal... Že jsem začal tímhletím úkolem. Tohle od začátku, tak to vůbec nevadí, teď to je skvělá hra. To si užiješ, to je v pohodičce. To si užiješ. Hej, podruhé si myslím, že si to dáš mega v pohodě. Jako já bych ti to vždycky mohl nějak poskytnout moje savey, co? Kdyby jsi chtěl. A říkám, to si úplně v chvíličku dáš znova celý, úplně v pohodičce. Ona ta hra není zase tak jako strašně dlouhá časově. Jako jsem tam nechal 40 hodin, už mi nepřijde jako nějaký extra velký čas. Přesně. Což pořádej, díky tomu, že obmíná ty, že já mám to furt. Já mám furt to, ty vole. Já mám furt k dispozici track to Yomi, ty jo. Ty koket. Ježiši, neskačně pod kola, jsi normální. Já tam zabil 100 hodin? To zabil teda o hodně víc než já. A je pravda, já jsem to procházel tak jakože rychle, já jsem se s tím nějak extra nepitval. A farmer? Yeah, and I'm the Queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens? Ale to je pravda, on byl farmář. You're telling me? So who's looking after this farm of yours right now? Uncle. Well, he's not my uncle, as far as I know. Just an old dog who's as lazy as a lizard on a hot day. Kind of fella laboring under the delusion that age brings wisdom. On ještě nehrál ostrov Kiki. A ten není moc dobrý, ten ostrov, ten mě moc nebavil. To byl takovej umětej koketí. Ups, oni po mě střílí ti makoři. To abych tomu trošku dupnul, tomu koníkovi chat. How well do you know New Austin? I don't. We talked about coming down here many times, but never made it. Who's we? Me and the folks I used to work with. Yeah, New Austin. The last real outlaw country, where the old ways still hold true. You do a man wrong, he'll shoot you for it. Do a man right? Well, he still may shoot you for it. Jo, to začínáš jakoby od nulky, no, úplně. So this is Armadillo. Manhattan it is not, but it does okay for us. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. First one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. Takže jdeme si pro novou medicínku, přátelé, do panovi doktorovi, který nám zachránil život. Když nás tam ten náš kámoš bráška postřelil. Inu, dobře, synu. Dobrý den, pane doktore. Tak, až tohle je free. To berem. Tyjo, jablíčko za doláč, hoši. A cigarety za $35. To je předražený, tyjo, seru na to. Jako jasně, že, tak samozřejmě to, že to není sáčka, to je normálně 3áčková produkce, jakože jo. To je... Ukaž náš sečl. Jak se dostanu do našeho sečlu? To jsem nechtěl. Tady je náš sečl, ne? To je možná lepší.
Senka si to vzít nemůžem, co? OK. Jasný, chápu, rozumím. Ale tady je pak ta žena, akorát, že teďka jsme v rámci nějakého úkolu, že? Tady teoreticky mohl navštívit... ne, dobrý, jdem za ňou. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. Čete, ženy odjeli, můžeme konečně jít do toho bordela, tady v tom Armadillo. Určitě tady něco takovéhle bude. Behind the freight station. Takže stagecoach, který nás určitě převeze daleko rychleji na místa, kam rozhodně chceme. Pak je tady ten šerif. A tady už vidím nějaký otazníček, čete. Co to tady vidím? Jo, to je ten stagecoach. Jo. To je ten stagecoach tady. Rozumím. Ale tak já skočím asi za tím šerifem tady. Za Johnem. Teda za Johnem. Si tam nějak highlightnout? Asi jo. Ale nic nového si asi kupovat nebudeme. Zatím jsme chudá. Zatím jsme velmi chudá. Ale časem budeme velcí bohatýři tady, chat, to je úplně jasný. Tak. Tady je teda nějaký ten side. Side questiero. Teda ne, hlavní questiero, sorry. Excuse me. Hey, you got a visitor. Shut up, you. Now what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? I guess because we're both in the business of the law. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. Come what, you getting cute with me, boy? What's going on here? I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright, but he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickhead. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause
is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Okay, boy. Jdeme na to, jdeme se do salonu. Měli být nějací zdejší výtržníci, chat. A pak si tady s zdejším šerifem promluvil o tom Billym, o tom týpkovi, kterého chceme zabít nebo zajmout. A prej je v rámci, jakoby nějaký, tady jsme nějaký county, že jo, v Americe. A ten šerif má jurisdikci jenom nějakým jako tím svým county, že jo. Takže do toho další nemůže prej tolik zasahovat. Hlavně, že jo, to celý DLCčko je o tom, že jsi v místě, kde tvůj otec zemřel, že jo, to Kaori. Ten Ghost, což je super. There's the dumb rat bastard now. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Mount up, Marston. Tak, jdeme týpečka sledovat, kam nás zavede. Koníku, pojď. A jedem. Tyhle, pojďte. Pojďte, pane šerife, nezdržujte náš proces. Musíme dohnat toho Magora. Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. Já ho střelím do nohy, aby nedělal bordel. Já sakra miluji tady ten western, chat, to je tak skvělá hra. Prosím, udělejte remake téhleté videohry. To hra na té 360 tak je prostě strašně cítit nějaký jako nedostatky, co týče výkonu té konzole, protože já si myslím, že tohleto Red Deadko vyšlo v podobném stavu jako třeba Last of Us na PS3. Že prostě ta konzole už na tu hru nebyla ready, že ta hra byla tak jakože advanced, už to ta konzole prostě nedávala, tady to docela cítím. Budeme střílet, chat. Zdejší domorodci už jsou tady. Take cover. We'll work our way up this hill. I'm coming for you. Marston, I got you covered. Move up to that wagon. Marston, take that bastard behind. Boom. Get to that crate. I got you covered. That fool behind the rock. Nice one, chat. A vidím dalšího blbečka. Máju! OK. Tady mi to auto jemnulo na nějakého tyho týpka. Lítajícího. Nazdar. Kdo next, hoši? Tohle mám chytnout alive, jo?
Blbec. Mám ho. Mám ho. Not a bad shot, Mr. Marston. Why don't you check in with me next time you're in town? I don't want to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Jinak čete, já jsem jen tak jakože do prázdna flákl něco ve stylu, že když ho střelím do nohy, tak jakoby ho prostě zastavím a ta hra už je tak advanced tady tato, že tady to prostě funguje. Toho prostě ve strašném množství her prostě nefunguje. Tady ta mechanika, že prostě někoho střelíš do nohy a nemusíš ho jako zabíjet a stejně ho takhle jako prostě zastavíš nebo nějakým způsobem zajmeš. A tady to prostě funguje, kámo. Jasný. Jsem našel docela dost peněz tady v té ulici, chat. Můžeme je nějak lootnout? Můžeme. I'm get fresh. Tak, koho můžeme ještě lootnout, chat? Pořádně to tady poloucáme. Travel to destination feature and choose the camp. Ještě můžeme nějak fast travelovat tady. Jak se fast traveluje, chat, nevíte? Ohýnek za městem. A jak se odsud teďka dostanu tam, kam potřebuju, nevíš? Aniž bych to musel jít znova. Jako mi to nevadí, já si to určitě projdu klidně celý. Ale... to už nevím. Tak, máme dokonce jabléčko. Můžeme si dát jabléčko. Já to musím trošku naučit ovládat, vydržte. To bude real. To můžu použít? A basic campsite. Jak se přijde na to, jak tady funguje ten fast travel, tyjo. To je docela elementární ty vole prvek, bych řekl. To bylo ono. Aha. Nice. Dík. Že tady můžeme dát save, to je jedna věc. A můžeme travel to destination. Jo, počkej. Travel to destination. Travel to Armadillo, jo takhle. Tyhle, to je namakaný docela. To je namakaný, člověče. To je hodně dobrý. Ty krávo, tady ty FPS teda nebyly ale hodně dobrý. Ono asi ty vole, ono je asi jak no ty krávo, teď to bolí ty snímky, teď to hodně bolí. Five finger fillet. Co to je? Co to je tady? Co to je tady? Za bordel.
Ty krávo. Jsem dostal dobrou bídu. Můj aim zase nebude taková asi fantazie tady. Že jsem tady správně teď, nebo kde jsem? Nejsem v tom armadilu, tak počkej, já zkusím ten ohýnek zase použít. Znamená toto. A dáme si travel. A dáme si travel tu armadillo. Kurva, to je dobré, chat. Jenom ten aim, ty vole, jako nebyl moc dobrý. ten nebyl moc v pohodě na těch 20 snímků, jo. Tak. Už vítejte ve městě, chat. Tak, jdeme zpátky asi za šerifem, chat. Tady máme dokonce nějaký otazníček. Vidíš to tady? To je. Okay. Oh, they took my boy. My boy. Who did? He's missing. He's only a youngster. My boy is missing. Youngster? Where? Who took him? Them people in the hills. Them hills near Hanging Rock. They took it. Can't the police force help you? Oh, they can't even help themselves. Please, sir. My son is missing. I need your help. If I find him, I'll bring him back to you. Takže máme nějaký side quest. Co je ta lepka na té mapě tady? Wanted poster? Máme někoho zabít tady. Tak na to bych se podíval. Nějaký bounty handy. Tyva, tady je to teda mega nechutný ten frame rate, chat. Tady máme nějaký ten poster. Je tady toto? A tady. Máme někoho zajebat tady, nějaký move on bar. A tady je zase ten gang, chat? Nevím, já zkusím dělat také nějaký ty sidequesty tady, co tady máme, nebo co to je. Já bych to nazval sidequesty. Víte, jak se vám zatím líbí tahle ta stará videohra, co na něj říkáte? Já se teda prvně pojám sem, pak se pojám rovnou i sem. Nějaký tyhle ty aktivity, máme trošku něco jiného a pak půjdu na ten úkol s tím šerifem zase. No to příběh bude i sedět. Ale čistě teoreticky nemůžu si dát toto. To je pro koně něco. A medicine, pomůže nám to. You have already full HP. Takže to asi ne. Jdeme sem, hoši. Hoši moji, jdeme se pát na tohohle pána. Možná pojedeme asi radši po vyznačené turistické trase, co? Vypadá, že to je někde nahoře, to kam se máme dostat. Nebo není? To je nějaký aj kůže, jo? Nějaký crafting, asi jo, že? Jo. Sort of raw materials.
Cool. Dear meal. Let's go. Super. Ten zvedla stamina teďka na koňovi. To je velká kvalitka, přátelé. Last known location, okay. Easy. To bylo jednoduché. Ti dostali dobrou bídu. Porci. Akorát, že jakmile ty běží a nemám ten slow motion, tak je to docela nechutný, člověče. Chci jako trefit. Pro mě jakožto amatéra, co se týče aimu, ty člověče, no. Tady je ten, o můj bože, chat. Vidíte to, co vidím já? Co to je za zvíře? Že to není honey badger. Prosím. To je za maso. Skunk, dobrý, v pořádku, skunk je hovno. Honey badger je nebezpečí. Tak, tohle to máme. OK, super. Nějaký peníze tady. A teď se můžeme podívat. My nemůžeme dělat ten sidequest teďka. To je na prd. Když máme jeden aktivní, tak nemůžeme dělat to s tím klukem, co je tady kousek. To je na prd. A je. Někdo po mně jde, chat. Já uteču. Mám ho. Nice. Pěkný. To se trošku lekl, že dostanu bídu. Že jsem se nemohl trefit. Ale pohoda. Tam je trošku auto-aim, když jakoby zamíříte. V tu chvíli se vám trošku jako flikne. Tím směrem. Už je fajnovka. Poňo, počkej na mě. To je další. Hoši, a dost. Ty nechte na pokoju. A jdu bude vzdat svoje bounty. Nech mě být. Mě by zajímalo, co jsou teda moje životy, če? To červený, to je můj health bar. Asi jo, ne? Peníze. Mám peníze. To je docela dost. Dík, příteli. To máme toto z krku. Takhle fungují bounty. To je asi taková klasárnička. Já bych se ještě podíval... Semka, za tím klukem. Co tady bude za krásy a nádhery, chat? Deadly Assassin menu entry updated. Tady je strašně moc textu, se tady furt objevuje. Já to tak nějak úplně filtruju. Některé ty zprávy. To mi tady píše ta hra.
Takový zvuky páření, bože. Tak a někde by to asi mělo být, chat. A počkej, aha. Upsík, dupsík. To byl normální člověk, to nebyl nějaký zmrt. Takže hnedka honor, ty vole, minus 50. Upsík, dupsík. Takže pán, kde mám hledat toho kluka? Kdyby jestli to vůbec jde jako takhle věc mě to dělat. Jestli to třeba jako není aktivní jenom jako za světla. Kdo ví, jo? Tak nic. A tak já si zase vytáhnu totok. Campsite. Naportíme to zase do městečka. Zase to můžeme savenout možná. Saving. Aha. Travel to waypoint. To je dobrý. Já bych chtěl zpátky do toho města. To tam zrovna není, ty vole. Že ono tě to může naportovat přímo k tomu waypointu. Tak se tady ještě jednou podíváme, jestli to někde není s tím klukem. Ale nepředpokládám. Kdyby se tady něco náhodou objevilo, chat. Jen zpátky do města. Ale takhle na tom openu je to mega dobrý, ten framerate. To je super, to běží krásně. Save Treasure Hunter. Zachráněn, chat. Dostanu vodil nějaký peníze. Od tohohle pána aspoň. Já nechci ty vole mapu k pokladu. Jo, píči. To zase bude nějaký obrázek, ne, tyjo. Aspoň, že dostali $4, když už nic. Jo, to zase bude nějaký zastraný obrázek. Počkej. Jo, to zase bude nějaký obrázek, ty vole. To nechceš. To nechceš hledat. Teď to nechceš hledat. Ale aspoň nám to zachránil ten fame, po který jsme přišli ten zastřelit toho borca.
Tak. Hello? Hello? Is Armadillo 731? What is it with these things? Hello? It's a new line. Hello? Hello? Sounds fun. What's happening? I have no idea. Yeah, if it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly, the world is full of theys. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshall! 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 I'd just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of 4 men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marston? Will you help me? I will try. It'd be my pleasure. Že máme nějaký gangsta boys tady, hoši. Moi boys. Pojďme na to. Nevím to vysvětlit. Je nás docela dost, člověče. How long you been working for the government, Marston? I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Are you some kind of vigilante? You don't look like no government, boy. I guess it's complicated. I came because it was made impossible for me not to. You sure are a tight-lipped son of a bitch, mister. I guess I am. Ain't gonna dig this hole no deeper. Ain't you all proud and superior? Don't forget you need us more than we need you. Bill Williamson folded you up like an empty purse last time, if I remember correctly. Simmer down, Jonah. Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out. Takže my asi máme za úkol od těch federálů vyřešit to s tím Billem, že jo? To be honest with you, Marston, I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal, neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? Nothing, I reckon. All this manifest destiny hogwash, taming a wild land. Nearly there. All right, boys. Let's proceed on foot from here. Ooh. Let's move up the canyon towards the fort. Jdem na to, zlato. Teď asi možná vemu tohleto spíš. We're probably going to be outnumbered. And those bastards ain't short on firepower, neither. Let's see how many there are. If we can take them alive, good. Zničím všecky. Not smoke the sons of bitches. Music to my ears, Marshal. Tyjo, tady ty koupusky. Já to tak miluju, tady tenhle ten styl her. To je paráda. Damn! Those bastards were waiting for us. I chose a bad spot here. What now? Ty můžeš zaskupit, jak je tam lehčí auto tady mnou. Což je fajn. Nice. Let's split up. You take the left, boys. I'll go right. Marston, you can go with the deputies or cover me. OK. Že kam mám jít? Hellfire. We're done for. Já budu turma třeba. Jste ještě trošku na lootu, příteli. No jak je tma, tyhle, tak vidím docela hovno.
Máš ho tam, kamaráde. Look out! There's two behind that rock. Tak. Dostal, kamaráde, dostal. Just a little something for my troubles. Come on! The deputies are making some ground over there. Watch out! More of the bastards! Stay close! Pouze šerifem, ten jediný mě slíbil, ty vole, že mě pomůže. Get those thieving bastards! Are you gonna shoot any of these rustlers, boy? Nazdár, blbečku. To je mysl, že tenhle úkol nedělám za světlo, vypadalo možná dobře, nasvícený. Jo, šerif je nějaký najetej, čes. Takže ten auto jim funguje takhle, čet. To je docela jednoduchý s tím autoimem. Jako asi lepší, kdyby jsem všechno zaměřoval já, jako ručně. To si budeme. Doufám, že vám nebude vadit, že to budu hrát přes ten autoim. Že mě nebudete odsuzovat. On to tam možná jde vypnout tady někde. Ale zase, když tam pak bude víc těch enemáků, tak jako za to budu rád, že? Tak, jdeme rychle za tím šerifem, ten to tam zase napušoval. No jo, no borec nepotřebuje krát peníze mrtvým. A je. Snipeři. To je minus. Pěkný. Nice, máme je. Dobrá práce, příteli. Tak, já jdu rychle za ním, zpátky. Bude to chtít koupit možná pak nějakou lepší zbraň, to na tady ty přestřelky. Já jdu rychle za ním. Tak jsou ti ostatní deputies. This looks as good a spot as any. Gather around and listen up. All right, stealthy as you can, boys. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme 2 kriply. Pane Lukáš, děkuju za váš follow, děkuju. Nazdar, vítám tě tady, to jak se tady ocitl. Přišel spát na Red Deadko, takže pane děkuju, vítám tě tady u nás. U 30 FPS gamingu. Ale stojí to za to, sakra. Jdem jich rozjebat, kuci. Oh yeah! You better surrender. You hear? Jdem, moši, pojď. Já bych je lootnul, chat. Já myslím, že to stojí. Tak je to legendární hra, je to legendární hra, já jsem ještě v životě nehrál, tyjo. Takže já vlastně hraju poprvé dneska tady tuhletu legendu. Strašně skvěle se mě to hraje, nebo jakože, no nehraje se to moc skvěle, protože ty FPSka jsou docela strašný. Ale hra to je určitě skvělá, mám rád tady tu tématiku.
Já počkej, to je náš, ty vole. Ty myslím, že jsme zvítězili. V tomhletom souboji. Ochránci zákona zvítězili pravděpodobně. Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mr. Marston. Yes, well done. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. Well, one other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. Wes Dickens. He's missing. Who? Mr. Wes Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli. To máme tady Netflix a chill chat. To je pohodička, když je pohodička. Každopádně chybí nám nějaký týpek, tyjo. Chybí nám nějaký borec, co díluje tonika. Jsou takový různý ty, ne? V té době to byly takový ty, jak jsem říkal, no, není to tonika jako tonika, ale taková velmi specifická ty vole věcička. Wolfe, nazdar. Čau, čau. Já těž jednotku jsem nehrál, a dvojku jsem prošel celou. Hej, já to mám taky tak, no. Na počítaču jsem proběhl celou dvojku, strašná skvělost. No, každopádně, ukažte mapku. Hele, mě to nedá čet, já se ještě půjdu, počkej, co je tady? Jo, to je ten borec, co zmizel. Jinak povšimněte si toho jména, jo. Tady to vypadá velmi nebezpečně. Zaskočím vypadá ještě sem, chat. Já bych to zase mohl pořešit velmi jednoduše. Že opět campsite. Aha! Or gang hideout, takže tady nemůžeme udělat campsite. Nemilé. Tak, kde je my horse? Tady. Horse, tady jdeme. Co mám ještě na tadyto místečko, kde má být právě ten kluk. Mi to možná teďka mohlo fungovat. Vyspojoval jsem si jednou celou. To je velká chyba, no, s tím se vyspojovat. Že nikdy nevíš, kdy prostě ti bude nabídnuto si to nějakým způsobem zahrát, že? Některé ty věci. Teďka se to skrze to PlayStation Plus dá velmi dobře zahrát, když nemáš PlayStation, což je super. A já jsem teda viděl video, když jsem dohrál dvojku, tak jsem viděl video, jak tahle hra dopadne, no. Bohužel. Ale to mě nezabrání tomu, abych si to zahrál, že jo. Dobře, že tady jsou ty fast travely, jo. Takhle furt jako nemusíš jezdit, protože řekněme si na rovinu, ta krajina je taková trošku chudší tady v té hře. A zase si myslím, že tady tím projížděním objevíš nějaký jako sidequesty, takovýhle věcičky zajímavý. Takže hledejte tady nějaký život. Je pták. Ptáček, zpěváček. Jo. To je to tok, to je skvělá, to je skvělý postup. To je teďka asi nejjednodušší možnost, jak si to zahrát, no, pokud nemáš jako konzolu. Já jsem to teda pořešil tak, že tohle je Xbox 360, na kterým to hraju. Taky docela alternativní možnost, jak to udělat.
Každopádně, četo, já jdu někam naportit. Travel to destination. Ne, tady. Get. Pojďme sem. Pojďme se za tou ženou se podívat, než budeme řešit toho zmizelého borca. Tak, vítejte zpátky v oblasti 20 snímky. Tak. Woman and co? Mr. Marston, I've been hearing about your plans. Have you, Miss McFarland? Yes, from Lee Johnson, to settle here and build a life for yourself. I'm afraid those aren't my plans. See, I already have a life. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is that I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive. You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say? Probably, Miss McFarland. Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie. Miss McFarland, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. We robbed banks, trains, held people ransom. We killed people we didn't like. Bill Williamson was in that gang. Now, if I don't capture my former brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it. No, I do understand. I had no idea. You poor man. Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven. That's true, especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him. My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. My mother died during childbirth. She was a prostitute and he was her, well, I don't know what he was. So I was sent off to an orphanage and ran away and fell in with a gang. My word. What a difficult life you've lived. The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way. But you killed people. Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. Said too much, Bonnie. I'm an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a man in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises. Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Well, I can try. What do you need, money? No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Jo, chat. Takže tohle je to, co nám chybělo. Ta lorová vsuvka. Tady jste se dozvěděli teďka vlastně celý plot téhleté hry. Já jsem na to úplně zapomněl, jak skončila vlastně ta dvojka. Takže tahle jednička jak kdyby navazuje na tu dvojku. Dvojka je vlastně kdyby prequel k tomuhle. Teda jo, prequel k tomuhle, říkám to správně.
že bychom teďka senka posláni těma federálama, aby jsme prostě nějakým způsobem zajali nebo zabili toho borce, co byl dřív součástí našeho gangu. A oni nám jako vyhrožují, že tím, že drží našu manželku se synem. Jo, už jsem si to vzpomněl. Už jsem si rozpomněl, jak se věci mají, čet. Good to see you, Miss McFarland. Plus. Easy now. Move into position behind the heart. Tak jo. Já se tady movenu, čet, takzvaně. Kravičko, pojď. Tak. Hezky běž. Pojďte, chlavičky. Ale pojďte. Neotravujte. Musíme dojet na naše místo určení, děvčata. To ti přesně neřeknu ty roky, tyjo, to nevím. To nevím přesně. Ale jednoznačně můžu říct s hlavým klidem na srdci, že ta jednička je vlastně po dvojce, po tom, co se stalo ve dvojce. Vlastně jak skončí ta dvojka, jak dojedou ti federálové, že jo? A začnou nám vyhrožovat, tak to je přesně konec dvojky a začátek tady tohohle. Jak se daří? Hele, v pohodě. Pohodičce. To je v pohodě, dneska se byl cvičit docela v pohodě. Mě přestala bolet ta hlava. Hej, dobrý, dneska v pořádku. Dneska to bude den změny, přátelé. Tak, krávy zahnány, přátelé. Neskutečný gameplay. Jsem pastýř krav. Might be your true calling, Mr. Marston. Either that, or you were a cow in a past life. Thank you, Miss McFarland. I'll see you later. I have work to do back at the ranch. Čete, za vyvenčení krav jsme dostali $5. Easy money. Easy money. Easy money, brother. Plus to hodoru. Krásná práce. A ještě bych si zajel asi za ňou, no. Tak budeme chvilku dělat asi tu linku s tou paní. Pak se zajdem podívat tady na toho zmizelého týpka. A uvidíme, no. To dneska stihneme. Jinak pojďme se, co mají v obchodě, čet. Nafarmili jsme nějaký penízky. Já bych se mrkl, co mají v shoppingu. Co máte dobrého tady, pane? Dobrý den. Co máte, pane? Pistol ammo. To je kurva za věci tady. Kentucky Settler. Warhorse. American Stunt. Já vůbec nevím, co to je, četaj ty věci. A to jsou koně, podle mě, toto všecko. Nějaký možná rychlejší. Okay, I got some shelf space needs filling. Možná můžeme něco prodat tady, čete, co jsme teďka naloutili. Já předpokládám, že tady bude nějaký crafting. Tady máš, příteli. Zarobeno. Pak se v tom větším městě podíváme na nějaký zbraně, čet, nějaký lepší. Takže teďka skočíme asi zase za ženou. Podíváme se, co potřebuje tentokrát. V rámci komplexních prací na statku, čete. Na ranči. Wild horse. Well, hello, Mr. Marston. How are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Did you meet my father? John Marston, this is my father, Drew McFarland. Pleasure to meet you, Mr. Marston. Please. So, my daughter informs me that
You're here on some secret mission to remove some undesirables from the county. Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir. Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east. The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians. Tough men. Then we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera. I buried more of my children than I raised. Sorry to hear that, sir. I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. That whole herds of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here. No, sir. When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean. You may be right, sir. Well, you're a brave man. You're always gonna be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. And sneaking around and spying and secret missions. Right? It's preposterous. Trust me, sir. I agree with you. Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Otecko je docela pohodový pán, přátelé. To se málo kdy stává. Teďka budeme krotit koněčet. S lasem, no jistě. No jistě. Tak jedem. Protože jak se vám líbí Red Deadko, starý, co nám to říkáme, jste spokojení, že vám jakožto opravdový god gamer, člověk, co dohrál takový množství her, poskytnuje tenhle ten content. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eye. To je pravda. Mr. Marston! He's right. Now, I don't know much about politics. Please, Paul, can we just enjoy the ride? But I know we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it. There's certain things in this country a woman could do much better if you ask me. I ain't gonna argue with that, Mr. feministka nějaká tady, ty vole. Oh no. Please stop. Musím trošku rychlejš asi, ne, na to. Já jsem nějakýho chytl. Kurva. Mám očet. To se dělá strašně špatně, tyhle, na tom ovladači. To dělá docela blbě, jako na tom ovladaču.
Já ho nemůžu nějak jako to, já ho třeba trefím tím hlasem. A mě vždycky ujedou z toho, když ho chytnu. A když ho chytnu, tak mě z toho ujede vždycky. Já tomu nerozumím, chat. What the fuck? Já ho trefím, ale on z toho pak vždycky zdrhne, ne? Aha! To mám držet takhle. Já jsem to furt dělal obráceně. Čet, já jsem idiot. Nechte mě být. Fuck? To zase za mechaniku ty zdoby kamene. Já se poseru. Ale proč ten kuň sám od sebe jede teďka, když ho držím? What the fuck? Já nechápu, co se děje, mě ten kuň sám chodí z nějakého důvodu. No, co teď? No a co teď jako? Že to je nějaký glitch, nebo co to má být? Nemám prostě čekat, až se uklidní.
mám jít zepředu tam. Já tomu nerozumím, chat. Co se děje do píči? Že to je nějaký rozbitý, nebo jsou debil? Send it. Tell me what you got, boy. God damn it! Come on in. Easy there. Too much. Come on. You're let's mine go. now. You're doing Let's see it, boy. Take it slow now. Relax now. You'll have this in no time. Relax now. Nearly there. Chcete jsem debil, nechte mě bejt. That's it. Jsem úplný idiot, já jsem čekal nějakou jako animaci nebo něco. There you go. Já jsem fakt idiot, já jsem prostě tyhle řešil takových píčovin, no. Jsem čekal, že se prostě nějak jako uklidní nebo tak něco. Mount up, Marston. You leave this one to me. Já jsem debil. Nechte mě bejt, nesmějte se mi. Jsem debil. I think this is enough activity for an old timer like me. I'll take this one back to the ranch. See you later. Počkej, co? Co prosím, no? Ne. Co se stalo? Let's rope another one. Whoa there. We haven't got all day. What are you waiting for? Come on, rope one of them. Easy now. Calm yourself. Gotta keep him on a short rope. He's a frisky one. See what you can do. Rope him. He's right there. Tak. Jako ho mountnu, jo? He's there for the taking. You got this. Come on, Teďka to budu tady vybalancovávat. It's all right. You'll have this in no time. Toto je jako taková mechanika, kterou už asi dělat nechci nikdy. Really got you. Calm down now. Ten pojebal. A teďka ti to napsal, že jsem ho měl mountnout.
Předtím já jsem předtím prostě čekal, jestli něco stane. No. Get back on your horse. Nice. Super. Super, děkuju. Teďka mi to krásně napsalo všecko, super. Koníku, počkej na mě. Tak, follow Bonnie, dobrý, super, děkuju. Už si rozumíme video, já jsem to pojebal, protože jsem idiot. Chcete mě být. A možná to bylo nějaký trošku jako už... Bylo to ze mě nějaký netrpělivý ta hra, jak jsem to dělal 50. let, kde byl. Nechte mě být, nesmějte se mi. Dělal jsem to pro content. Hey, Bonnie. Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. Come on, Mr. Marston. Let's head to Armadillo. You never did tell me why you were never married. Aside from the snobbery, that is. You sure ask a lot. I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch. The fact that you're talking in the past says it all. No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying. Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little... No, ale jsi prostě z nějaké skurvené vesnice, ty vole, taky docela složitý najít nějakýho husbanda. Naprosto souhlasím. Sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He never admitted, but my pa's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. In many ways, my wife is kind of like you, Miss McFarland. Is that so? She's always been a woman in a man's world. You don't talk about her very much. It's kind of painful, but she's never far from my thoughts. To je krásná písnička, čet. Pojďte, boys. Let's drive them up the canyon where it narrows. We'll trap them there. To bude ale víc koníků asi teďka, přátelé. Tam bude velké koňobraní, když nás jede tolik. Ale dobrý, když jsem pochopil mechaniku tyho s vlasem, tak je to dobrý. Stay with the horses. I'll give you a signal when we're ready for them. Right you are, miss. Whoa there. Máme čekat stále. Máme čekat, chat. Slow down. Jak mizeli všichni ti borci? Já to tam nevydržím, já tam jedu se podívat. Jsem netrpělivý. No počkej, mám jít za nima, dobrý. Toward the canyon. Tak pojďte, koníci.
Pojďte, pojďte. Kam jdete? Sem pojďte, tak. Hodný koně. Určitě už mě poslouchají možná. Dobrý. Cutscene, Některé tady ty mechaniky jsou už takový, jakože ti to dělá strašně špatně. Looks like we got the lot of them. What magnificent animals they are. Opa. No, ten nám utekl, jo, Stalion. Tedy, jeden nám zdrhl. To je nějaký alfa kůň. Jmenuje se Stalion. Takže Stalion je nějaký druh koně. Kurva, ten je rychle jak hajzl. Let's go. Tak. Mám ho. Čet, mám ho. Už je můj. A tak ten je najetej, jako ten je hodně najetej. Uklidni se už. Je tam, čet. Mám ho. Mám ho. Jak se to zaseklo. Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own, as a thank you from all of us? Thank you, ma'am. He's a fine animal. Ej, 150 honorů. Skutečné. Chcete možná mi říct, že dneska kurva všichni jste? To není možný. To není možné. Dneska je to pěkná bída, ta účast. Hodně pěkná bída.
Můžeme si dát nějaký jiný outfit. Já si dám travel to waypoint, to je první věc, co udělám. Na outfit seru zatím. Whee! Come on, let's go! Get him in there! Come on! Amos! Hey, miss. I got most of the horses secure and the chicken. Well, thank you, Amos, but it's the herd I'm worried about. I know, they're scattered all over the valley and beyond. The weather is coming in real fast. So what do you suggest, Amos? We leave the herd out there to be scattered by the storm and ourselves left here to die without a livelihood? Can I help? No, miss. If the men get caught out in that storm, they're gonna die. And if we lose our herd, we'll all die, you stupid man. Doesn't sound like we're left with much of a choice then. Come on, Amos. Round up your men. Let's get the herd. Dang. Ale z chvilku odskočím, než budeme pokračovat v téhleté misi. 2000 years later. Tak jo, chlapci, jste ready? Jsme lepší, silnější. A stejně jsme v piči. Zkoušel jsem na něj promluvit, ale když se otočím, všiml jsem si jeho výrazu. Tak už člověk nevypadá. Co se s lidmi z vesnice děje? Jen pušť k řeve. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi navštěvoval, tak jsi mi nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, Povídej, tam dojedem. Tak ne. Už to padlo. Right now, sooner you get in the cab, sooner we can get out of here. This is on you. Co se stalo? Co to bylo? Jsem tady něco rozjebal. No jo, skřínku jsem rozjebal. Vítejte na palubě, moje lady. Vyfistím vám prdel. Ježiš, zase dal. Co to je? Danieli, to jsi ty? Podívej. Pravýho. Je kokot z Prahy. Dobrý. Až mě z toho prostě spadla hra. A už? Co si děláš, prdě? Co si děláte, prdel, ne? Tohle je bratr toho druhého chlapce. Podobné barvy pleti. Ne. Počkejte, víte, co tam teďka hraje? To prostě nefunguje, kámo. Nemám escape. No. To je pičusovina. Ty pičo, dobrý moonwalk tady. To máš nás spasí.
Tome. No, Digo, proč? And that is why you want to trade with only Aspoň, že máme ty náboje. Jo, promiň. Nahoru! Dobrý. Ne! Nedělej ze mě debila! Run, you little bastard! All the way out of town! Hej, ne! Já už to nedělám, ten úkol. Co děláš? Já tady pracuju na rozdíl od tebe. Tady opíráš o lopatu jak čurák. Mám si šlehnout, snifa. Tak fakt si dáš? Počkej, vole. Tak já si tě naladím, ať to vidím. Ha, piče. Tak teď jsem si dal dobrou jebu, ty pičo. Běžte do piče, jak chci projít na party. Jo, v pohodě, boje, tancuj tady. Potřebuješ to? Třeba pod tím autem. Co si pičo? Co se kurva kouká do píče? Ty vole. To viděl máš stín? Výfuk. Ty vole, to je bůh. To je cheater. Se nezdá. Ty prefiery. Ten ví. No by jo. Vydubu. Ono vydupe. Zabije nejde. Ne! Mám tohle, dívej, počkej. Čau. Co děláš, vole? Teď to bude bouchat. Tě podám... Ne! Kurva! What? Ty pičo. Ta hra už to ani nechce dělat dokola, jak kolikrát už jsem to udělal. Křeč! Dick peak. Přes rameno. Dobrý. Tady zpívá nějaký ty vole Sergej Barakuda. To jsou nějací felas. Čau. Vyfotíme jak rade. Čuráku. A mám tě. Ty dostaneš ban na život. Nakněte se toho Aha, tak já tady zrovna moc čerstvý zvuk, čerstvý ten vzduch nemám. Dobrý jsem tam. Ne, nejseš. Cože? Rychle a zmysle. Svete, jak by si vyjádřil své pocity po intru? Ale zařiď pořádně aspoň. Aby měli sousedi radost. Jdu na to. Bavová hlad, takový orangutan. Give us your thoughts. Surprise, surprise, motherfucker! The king is back! Ahoj. Už jsem tady zas. Trošku jsem se tady občerstvil ještě. A můžeme zase pokračovat, můj lurkující čete.
Jo, počkej, teďka zase něco s koňama řešíme, že? Kde můžou být na bouřce, nebo co si? Nejsou. Opravdu nejsou, že no. But nobody made my path for me. We all need to look for answers somewhere. Some in big old books, others in big old bottles of whiskey. Believing in some kind of divine purpose ain't gonna give me my wife and kid back. Pastors who we are, Miss McFarland. There ain't no changing that. Ten má dobrý motor do života, ten pár. Velmi dobrý. We have 2 herds out grazing in different pastures. We'll need to merge them and bring them all back. I think we can handle that. The cows get real ornery in bad weather. It's more work, but I'll show you how to deal with them. Ne, tak počkej, ne koně, krávy teďka řešíme něco s krávama. Jo, že nám utekly kravičky tady. Hey. Drive them over to the pasture by the old oak tree. We'll merge them with the other herd there. Okay. To se měli být ten starý název, herd. Chce být rychlý, čas. Let's go. Vrať se ke stádu laskavě. Vrať se ke stádu. Šup. Hodná. To je další imigrant, čet. Vrať se ke stádu. Já ti říkám, vrať se ke stádu. Tam skoro budem. To dáte, holky. S tím ještě nějaká uteče, ty vole, centimetr od finální rovinky. Tak se zase. Zdá se, že se to... Oni skočil z útesu, že? Těch je 21 těch krav. To jsi posral, ne? Ne! Já jsem to nestihl, už se přes ně dostat. Dobrý. Ne. Nečampuj. Stačí. Holky. Uklidníme to. Aspoň 2 jsem zachránil. Aspoň minimálně. Jsem to řekl. Mě normálně začíná hrabat, že? Jo, taky jsem se na to díval, na ty nové věcičky, co tam jsou. Taky jsem se na to koukal, nějaký ty nové věcičky, co tam jsou. Wow. Jenom škoda, že HDR nebudeš moc dávat na Twitch, co? Budeš moc možná tak... Ty budeš tak možná streamovat na YouTube, ty vole, to stejný 10 bit, že? Ten nový kodek, no, ten vypadá dobře. Vypadá hodně dobře. Ale opět, můžeme streamat na Twitch.
A nebude to mít žádný efekt, ne? To je kodek, který je dělaný pro to HDR. Let's go. To je strašně krásný, ale to si úplně neřekl, jestli mám pravdu nebo ne. Jedu, holky. Tohle stára už žádnou krávu nepřijde, takže. A to, že to bude mít HDR, znamená, že to bude mít jako instantně lepší kvalitu. Tak, čete, zvládli jsme to. Nejlepší pasák. Pod sluncem. You saved the herd back there. You might make a decent rancher one day. Thank you, Miss McFarland. No, tak jsme se sem vodu přišli, dvě to jumpovali, ale máme to. Tak, jobs in town pay twice. Oh, nice, super. Tohle to máme, přátelé. Já bych si to možná mohl savenout, což? Pauzu. Není ten blok, co se... Že? Bitku nepočítá. A pošle znovu ještě to stejný. Já to taky určitě vyzkouším. Jednoznačně. Jednoznačně to vyzkouším. Join on games of horses. Mě asi úplně netankuje. Tak ono to bude, ne? Co nevidět už. Ta trial verze. Jo, tam nefunguje většina pluginů, to jsem viděl od toho týpka, jak o tom mluvil. Že mu tam nejela většina pluginů. Což je docela dementní, no. Tady nemůžeme mít žádný lepší outfit. Je trapný. Tak. To už dávají munición. Děkuji. A na to, že jsem spal jsem nebo nespal jsem, chat? Že tady zase tma, ty vole. Je docela na hovno. Myslíš, že to bude venku? Nice. Tak za měsíc zkusíme, ty vole, jak se bude streamovat Steam a jak se bude streamovat s HDRkem. Já si zase dám ten teleportáž tady, hoši. You cannot set up or gang hideout, takže ani v settlementu nemůžu. Oh no. Oh no, hello. Co je tady? Co je tady? Jo, to je ten dostavník. Já to možná projedu takhle ručně stručně, ať se tady podíváme. Co se tady skrývá za krásy a nádhery. Hej, to se mně právě docela líbí, že si to můžeš takhle jako rozdělit ty hlasitosti. To je cool podle mě. Plus se mi strašně líbí, jak tam máš jakoby ty rozměry. Líbilo se mě ty rozměry, když tam dáváš nějaký source. Máš normálně v tom preview v okně, máš i rozměry, což je fajn. Oh, chat! Wow. Jsem to málem jumpoval.
Já se tady takhle pojedu, podíváme se, co tady je. Třeba narazíme na nějaký věci zajímavé ještě po cestě. Bude to dlouhá cesta, ale bude krásná. Protože je ve tmě. Je romantika tady, čete úvody. A jsme skoro jak na náplavce. Jo, takhle. Tak proč ne, no, to už je takový moc pitvání, tyjo. To už je takový moc pitvání za mě. Jsem zpět, tož vítaj zpátky, pane. Vítejte zpátky. Já jsem tady zatím pochytal nějaký krávy a koně. Pokračujeme dál příběhu, teďka jedem za nějakým borcem. Nebo zjistit něco o borcovi, který je ztracený, který chybí. Asi budou nějaký investigační mise tady. No, to je taky další věc, tyhle, za kterou se můžeš docela zbytečně nastarat. Já jsem si přes ty virtual cable dělal to. A když mluvím jakoby na Discordech nebo tak, já tam chci mít tady jakoby tenhle naformátovaný zvuk, co mě jde z mikrofonu, a ten, že ho neuděláš jinak, než že to budeš jako posílat s těma filtrama přímo někam. A to mám přes ten virtual cable. A pak jsem si ještě dělal zvlášť Discord a zvlášť jako zbytek aplikací na tom, jako na desktopu. A taky to bylo celkem nepříjemný. Zbytečný otravování se. Excuse me, sir, you need help? Mister, you alive? Fuck, god damn it. Good heavens. Excuse me? I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay? You look pretty good for a corpse. Praise be. Move up, mister. Time to get you to a doctor, or an undertaker. Whichever you need once we get to town. St. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home. Ten najebaný je kár, ne? Come on. Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog. You'll be fine. Just focus. You better take the reins. I don't think I'm strong enough. I'm finished. Done for. Just sit up straight, will you? The closest doctor is in Armadillo. Jaj. Čili je takový najebaný Franto. Já budu aj střílet za jízdy. Bože. John Marston. Nejvíc drbe Avermídie, ty vole, právě Averka je strašně super. Jo, mně přišlo, že Averka funguje hodně dobře ve většině případech. Já mám tu Live Gamer Mini, tu mrtku takovou levnou. A jako musím říct, že s tou jsem jako v životě neměl problém, protože to je prostě střílovka za pár tisíc korun. Tak jsem s ní v životě neměl problém. Ale tyhle, s čím jsem měl mega problém, že to ukážu, jo. Tak je právě ten Camlink, co mám teďka... Aha, to jsem kurva otvírat neměl, do píči. No to je jedno, jsem to chtěl ukázat. S čím jsem měl problém je ten Camlink, protože z nějaký důvodu on mě furt vypadával. Mě to furt dělalo tohle, co teďka. A z nějaký důvodu stačilo jít semka, dát si ty vole semka tuhletu sračku, vůbec nevím, co to má být. A když to mám takhle aplikovaný, tak to prostě jede naprosto bezchybně, jo. Což... Wow. To dává smysl. Jaj. Měl jsem pracovní hovor.
Ej, chat, tož vítajte zpátky, doufám, že se nemusím znova zaostřovat, to by mě teda pěkně nasralo. Jsem fokuset, nebo nejsem fokuset? Jsem fokuset. Ale jsem v lagu trošku. Se mi to zdá. Už jsem dobrý. Už jsem dobrý. A ver mi dělal Live Gamer Mini. Hodně lidí to vrací. Ale právě ten, co jsi mě teďka poslal, tady ten Live Gamer Mini, tak za mě funguje jako naprosto úžasně. Nebo nevím, já jsem s tímhletím produktem neměl žádný problém. Jo, jenom ten zvuk, no tam. Jenom občas tam je problém jako se zvukem, no to už jsem měl tady ten Camlink, tady tu Live Gamer Mini, místo toho Camlinku, co mám teďka, tak jsem musel nastavovat delay jako in audio, asi 150 milisekund, aby to synchovalo, tak otevírám pusu. A stejně mi to přišlo trošku takový, jakože ne úplně takový, jak teďka s tím Camlinkem, jo, co mám teďka. Co já tam mám? Já se pojám. Já mám tu GC, no. Já mám tu GC 311. To je podle tebe prej ta špatná, jo. Já jsem s tím teda neměl žádný problém, až na ten, jakoby, ten posun toho audia decentní. No a tohle mě teda pěkně zklamalo, ty vole, Camlink. To jsem čekal, že bude fungovat daleko líp, no, ale jako ne, no, nic moc. Tak, jdem pokračovat. Gameplay. Rozpis služeb a tak dále, jo, tak to je potřeba. To je potřeba. Dobrý, jedem. Nebo nám umřet, týpeček. No tak záleží, no, já ti říkám jako můj názor, že no, nebo jako moje zkušenosti, že já jsem s tím životě neměl žádný problém. A na to, jak je to levný, tak to funguje fakt jako úžasně, jo. U mě teda. Daleko větší problém jsem měl s tím Camlinkem teďka, protože prostě já nevím, no. Jestli jak mám ty... Ještě jsem měl jeden problém, kromě toho, co jsem ti říkal. Že třeba mě ten Camlink vůbec jako neregistroval nějaký výstup. Já jsem to měl prostě ze zrovna nějakých USBčkách, vůbec to tam z nějakého důvodu prostě neberal ten Camlink. I'm fading fast. I knew you'd come. What? I knew this wasn't my time. He has a great. Jo, docela se mi líbí ten software. Nebo jakoby takovej... Oba dva ty software jsou takový jednoduchý, jako strašně. Sleepy. Very sleepy. Ať už tam budem. I embrace you. For Christ's sakes, man, you're gonna be fine. We're nearly there. Tam jsme. This is easy. It. You're gonna make it. Oh, where the devil are we? Armadillo. We made it safe, you'll be happy to know. Thank you, sir. Thank you. You're a gentleman and a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility. I owe you, sir. And I always pay my debts. Jesus. But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for... Let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for.
Čujete, zachránili jsme ožralu. Zachránili jsme ho. Každopádně nazdar, pane Dragone. Čau, čau. Koukal jsem, že dneska sfrčel, tyjo, to Danteho Inferno. Velká skvělost. Tak. Za tímhletím plánem se máme vrátit, tyjo, v 7 dneska. Což je, kurva, ročíčkový hodiny. 2, 3, 4, 5, 6, to je za 6 hodin až. Oh no. Zatím můžu skočit za šerifem pro nějaký úkoly. Jak pak se ti líbil, tyjo? Jak pak se ti líbil Danteho Inferno? Velmi kvalitní exemplář videohry. Ty časy mě nejvíc štvalo. No hlavně tady není něco jako třeba v Zaklínačovi, tyjo, že si prostě někde, vole, na 5 sekund sedneš a máš ten čas, že jo, co potřebuješ. Ah, since you're here, you want to make yourself useful? Not particularly. Listen, son, I know you got a mission, but right now I need another gun. Why? What's happening? We've had this problem for months with this group of bandits who are getting drunk and murdering settlers. Last night they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Women folk then got their throats slit. One of them survived and walked in here this morning. Anyway, we got a posse gathering up near Ridgewood. Will you ride with us? All right. Thank you, John Marston. It's gonna be a bloody job. Huh. I don't think I know any other kind, sir. Hey, wait up! Dal si, ty vole, dal si jednoho prděna na kuráščet. Ty nehraješ to poprvé, aha, že to máš, že to máš na poprvé teprve. Já jsem to teďka není to zase tak dávno hrál na poprvé a tyjo, skvělá hra, Danteho Inferno. Jo, ale takový jako ne to úplně nedomyšlený, že prostě musíš čekat ty vole do 7 a tak můžeš jít nějaký ty jednoduchý úkol. To taky nemám moc rád, no. A hlavně tyjo, to taky načově tak prostě bylo, že se končil do meditace, že jo, a probudil se ten čas, co potřebuješ. Protože tak jako fyzicky budeš muset asi něco dělat, abys nějak zabil ten čas a vrátil se tam v ten čas, co potřebuješ, že jo. Já jsem to špatně přečetl, co jsi tam napsal. To asi no, jako Elgato software je daleko příjemnější a líp vypadající než ten od Averky, jednoznačně. Ty boje. Jaké ohniště tady, chat. Ať už to tady, vole, co děláš? Ain't no survivors here, Marshal! Man, this don't look too good. Somebody was so busy killing people, they went and dropped their gun. Co je? To jsem něco zadíval. A najednou už ty vole, jsme v nějaké kaci někde jedeme pryč. Musím najít bandiťáky. Jsme si jenom všimli, že zajebali nějaký zdejší lidi. To je netolerovatelné. To je nelze tolerovat, chat. Nějaký prasopis. Jak Dragony, ty jsi hrál to? Ty jsi hrál Forbidden West, Horizon? Nebo ne? Na PS5. Já pocit, že ty jsi to hrál, ne? Říkal, myslím. Between Walton's boys and the rustlers, we've been spilling a lot of blood. Poor vultures! This don't look so good. God damn it! Come on, let's take a look. To je další area. Tady hádám, že byl nějaký další mošpit až do krve, chat. Tady se vyřádili ještě víc. More dead bodies. And the fire's still smoking. Those scumbags must still be around. Come on! Až je najdu, tak rozdám one-taps. Ukážu jim. Sons of bitches!
Jenom na nějakou farmu zase dělat bordel. Yeah, but not like that. It wasn't our way. At least it wasn't my way. Killing and thieving's never right, boy. No matter how you dress it up. Unless it's ordered by a court of law, you mean? Place looks deserted. Where is everyone? All right, boys, let's have a look around. Co tady máme? Tady vidím hodně těch. Hodně krvavých šlápů. Shed's clear, Marshal. Stoj! Stoj, kuni! Poňo, co blbneš? Nějak se mě nějak zbláznil kůnčet. Nikdo není na hajzlu? Nikdo nesere? To je náhodička. Vypadá to lépe? Tak jako mělo by to být asi jako něco hezčí, že už je to prostě něco novýho. A konečně udělají aspoň nějakou jako změnu, víš co, po těch prostě 150 letech. Come on, John. Shoot that door open. Holy shit. Jsou strašný hovada. Holy sweet mother of mercy. Please don't shoot me. Some bandits came by and took us hostage. They're holed up in the farmhouse. Some of my family is being kept hostage inside. This has gone far enough. Jdem jich rozjebačet. Jdem po nich. Hoši, jdem. Oni jsou tady. Počkej, co? Čete, pust mě na nich. Pust mě na nich. Jako jich tam je. Jak hovat. Jsem měl jak čupil za tím zábralím, ty vole. A jak vybíhají jeden po jednom, to je docela kouzelný. A já si možná vemu tuhletu pistol na nich. Jdem tam. Headshot. Takzvaně 7 kulek, 7 fragou. Kde pak jste, hoši? Oni jsou nahoře, jeden tady ještě někde dole. Podle radar hacku. Nazdar. Tak to víš, jako kamaráde, ten aim tam jako je, no. Co si budeme. Ain't you a pretty little thing? I'm gonna enjoy this. Fuck. Trošku zaspal, ne, týpek? You're gonna be all right. Nebojte se, my vás zachráníme. Elitní komando. Easy. There's a deputy waiting for you in the shed out back. Make a run for it when it's clear. Thank you. They said they were gonna kill us all. This ain't nice. I know. Look like that's all of them. Let's see how the hostages To byla dobrá mise jak svině. To bylo mega dobrý. Jako na to, že to je prostě tady 30 fps, možná ani to ne. A je to prostě že se mi to hraje docela příjemně, chat. Nevím, jak to vypadá na koukání. Ale hraje se mi to docela dobře. Hlavně to má dobrý story. Ja, počkej, ty už to jako stáhl přímo? Ty už jsi to stáhl? Nebo se díváš na nějaký video?
Já už jsem boháč, čet. $290. To je víc, než si vydělám za 2 roky na Twitchi. Mám pro tebe verzi, jo, takhle. To asi ještě není úplně to, ready, že jo? Protože tam měla i ten nový encoder. To bude asi takový jako největší, asi nějaký takový největší, asi jako boom. Chasing him down like wild dogs. I thought you were supposed to protect us, Marshal. You folk-eat men. You ain't nothing. You're just some man on a government payroll taking money that the rest of us have to pay for with our lives. Yeah. What is wrong with this country? Shut up, men. The man that kills the boss of that bunch gets $50. It ain't about the money, Marshal. These are people's lives. People's homes. Že easy $50 jsem slyšel, chat. Easy $50 in my bank account. Let's go. Let's go. Potřebuji zabít toho šéfa těch banditů. Máme od Maršála slíbených $50. What? Williamson's men? Maybe. All this sure looks like their handiwork. Makes sense if they took this road. Come on, Marshal. This might be our chance. Ona jestli tohleto OBSku dáš jakoby všechny ty platformy, které můžu streamovat, tak jich je tam taky dost kotel. V základu máš jenom ty nejznámější, ale jestli dáš tu rozšířenou verzi, tam máš turbejtes a podobný sračky ještě. If this is how you treat your family, I'd hate to see what you do to your enemies. That was a lifetime ago. Bear in mind, he's left me for dead the last 2 times. Wait, who's that up there? You just walk away now, John. I didn't kill you before, but I sure as shit will now. Get yourself down here, Bill. You know you ain't man enough to stop me. You know I don't want to kill you, but I will. You always did have a high opinion of yourself, John. Dutch always said you were an arrogant son of a bitch. I guess he was about right. Get him, boys! Dej mi jich rozjebat, chat. Everybody, take cover! Jak si v klidu slezli ty vole z těch konňů, ne prostě. Borci tam na ně pálijou ty vole a najednou chvíličku animace slezení z konňů, to je pohodička. Ale já si asi vezmu toto. What they did to those farmers. Come on, boy. Just give it up. Pojď si. You bastards killed a lot of innocent people. Ještě tady je jeden hovníval. Já ho pušnu, chat. Já mu dám kotraž. Mám ho. Hovno jedno. To není úplně dobrý nápad, Matěji. A dobrý. Dobrý. Můj kotraž nebyl dobrý nápad, chat. Bring me Williamson. This is what you call an outnumber. Jeden. Další píčus. To je ončo. Bum.
Mám vás. Sorry about that, gentlemen. Hey, look what I got here. There's something that you're still breathing. Come here, boy. Come on, Bessie. Give. Oh. Norman Deek. Fuck. Nice to see you again, buddy. Thanks for your help, John. Norman here is going to help us get to Bill. Ain't you, Norman? Thank you, Mr. Deek. Mighty kind. Fuck you. Hog time. Let's get him to jail. Tohle bylo hodně pěkný, tohle ta eliminace. Tady ty střílečky, tady ty prostě ty pasáže, kde se hodně střílí, to mám rád. To je prostě klasa, tyjo. To se mně líbí. Twitchem za 20 let? No, že jasně ti to říkal. To prostě není, že Twitch to ještě neumí, tady tu funkci. Že to můžeš tak maximálně na YouTube zkoušet. Jo, přesně jak jsem říkal, no. Jo, co zase děláte tady, komáři, ľudry? Tak. Lotního, ať jsme bohatí, čet. Jo. Tak se mi to líbí. Milionář chatrče. Ne, ty budeš muset streamovat na 8000 do konce života. Nemáš nárok, kamaráde, nemáš nárok. No, každopádně. Kam jdeme? Asi jdem zpátky sem. Jo, počkej, tam máme těch 7, čet. Fitneme to na 7. Já myslím, že to fitneme na 7, člověče. Já tady slezu. No podle toho, jak jste popisoval to nový obesko, tak to znělo, že to docela hrotíš. Ale mám to podobně, no, piči. What's the rush there? You been painting your nose at the saloon? The fuck? To jsme se jako naportovali a najednou je prostě tolik hodin. Tak to mě poser. To mě poser. Jsme se jako naportovali a najednou je ty vole úplně jináčí čas. Ten teleport trval jako 2 hodiny, jo? Mě řekni, mě chceš říct. Super. No nic, no, tak jdem sem. Zatím asi. Nazdar. A jako co teď budeme dělat, tyhle tady? To pěkně na hovno ty časy. Máme tady nějaký ten. Máme tady nějaký zase asasinačku. Tam se můžeme zastavit. Tyhle tady ty snímky bolí jak zmrt. Au. Moje oči. To je bolest. Četá se po nějaké lepší zbraně. Aha, počkej, co? Teď se nám to pustilo. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping? I'm well, Mr. West Dickens. Nigel West Dickens of East Cheap, London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin. At your service. At my service. At everyone's service. At the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Much better. But then they would be. Would be? I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Ah, I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir,
I'd do a bulk discount rate of $1.95 an ounce, as long as you buy 100 ounces or more. That's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good. It works. I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Okay. Head for Ridgewood Farm. Takže budeme pomáhat nějakému tyhle starýmu dědochovi. O můj bože. O můj bože. Tak jedem, pane. Asasinačku si dáme až později. Já se padne nějakou farmu tady. Může vidět integritu obleska. Ty krávo, po 10 letech. Po 10 letech do skutečného progresu. Neuvěřitelné. Takže to ale nebude fungovat úplně dobře. Vystát úplně za hovno. Si tam stáhneš tyhle nějaký pády softwary. Víte, kde zatím to pak vyhodí, jakože to nemůžeš tady mít, to jak nebude fungovat to OBS. Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. A more convincing Othello there has never been, and so shall you. A fair Iago or Cassio make. I don't like the sound of this. Showmanship, John. The flourish. Jak to hopsá tady pěkně, přes ten terén, chat. Parádička. Our product must stand out. And how does this involve me? We're going to use your God-given talents to our advantage. Já budu tyhle tady, já budu hlavní marketingový tahák. U tohohle pána. Once I'm set up, saunter nonchalantly into the cloud that is sure to be forming. Eventually, I will call you up to try my tonic. After extolling the virtues, I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress the pig. Such as? Oh, nothing out of the ordinary for a man in your line of work, I assure you. So it is all a sham. Best you alight here, dear boy, so no one sees us arriving together. I'll see you there. Be ready to enchant the crowd. Je strašný vojebávač ten dědek. Zavoláme Koňo. Koňo. Let's go. Tak, nějaká nová farma, chat. Kde jsme? Nějaké nové místečko tady. Welcome all. You will not regret it. Friends, hard-working souls of Cholla Springs, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain? Well, I represent the only company that makes the genuine article that cures headaches, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. Can you prove it, old man? Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by taking a drink right now. You, sir, come up here. Step right up. That's the spirit. Ladies and gentlemen, pay close attention. This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me,
will demonstrate the effects of Dr. West Dickens' own patent tonic. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Your eyesight is greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Teďka sledujte ten božský aim, který mám díky tomuhle, díky téhle super věci od tohohle pána. Pojď se na to. The eyesight of an eagle, granted by imbibing Dr. West Dickens' own patent tonic. Anybody can make that shot. This man is a fraud. If your eye's so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? My friends, our test case has been challenged to shoot a gentleman's hat out of the sky above our heads. You can fool these people, but you ain't fooling me. Right. Let's just see how sharp you is with a moving target. Get ready. He's about to throw it. See? That tonic is a... Behold the power of the elixir, plucked out of the sky. Hey! Hey! What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away, do you? Hey, it don't work like that around here, mister. Come on! Are you a man or not? A challenge of battle has been offered to our volunteer. My se budeme ještě mlátit. Herculean brawn. Hit me, pal. You're going down. Wait, there's still time. Haha! Najebej mu. Ježiši, to je docela vémola style chat. Sure you're a man. Jak se brání, ty vole? Jako já ho zmlátím aj tak, ale... Skeptics and dissenters, Easy. irrefutable proof. Do not let this opportunity pass you by. Look, he's over there. Go get him. This ends now. Watch out! He's got a gun. Who the hell do you think you are? You ain't leaving here alive. Jsem se s ním vytřel docela prdel, ty vole. Jak měl už duchla, šel si koupit tyhle sračku od profesora tady. Od Briťáka. Well, I think that went kind of well, don't you? I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks burying gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's most often found at Coots Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Strašnej debílek tady ten starý pán, ty vole. Dával tady joyky, tyjo.
dávat tady joyky ty vole na to, na troju. Takže pane, tohle máme, hoši moji. Tady je teda ten Seth, ten jeho kamoš, a tady je tahle ta holčina. Takže já půjdu zpátky do toho Bonnie. Co je toto? To mě asi nezajímá. Je tenhle ten blbeček. No, já se ptám, co se tady má dělat v téhleté části. Nebo v téhleté aktivitě. I don't fancy your chances on this angry son of a gun. He's a wild one and no mistake. Ježi, počkej. Já chci laso. Tak. To mě docela pochcal, tyjo. Ty sráči. Easy boy. Mám tě. Tak. Teďka musím zase ukočírovat. Jo, ty máš takovýhle jakoby... Se snažíš toho koně prostě dostat, no. Nearly there. Tam budem, chat. To feelujem. Mámo. Lehké. Tuze lehké. Tak, koňo je připraveno. Tady to píchneme. Skrotil jsem vám toho koňařa. Nemáte zač, pánové. Za $6 jenom. Braško, co to je? Co to je, ty vole, za $6? Příště vám na to seru, tyjo. Příště vám na to seru, debilci. A za takový prachy, ty vole. Se mi vůbec nevyplatí, každopádně. Děláme kit. Co je? A já už nejsem v settlementu. No, si myslím. Dáme si travel. Travel to waypoint, boom. To je dobrý, že takhle je fast travelovat. To ti ušetří takový množství času. Tak, já si možná dám to. Já si možná dám, co to tady je? To je. Ale? Co to je to za úkol? Co to máme za úkol? Search the area with the dog for any disturbances. OK. Charlie, ukaž mi to tady. Ukaž mi všechny problémy, co se zde skrývají. To je noční obhlídka, chat, našeho ranče tady. Tak kde jste dneska všichni, sakra? Neděla večer, ty vole. Všichni asi někde chlastají. Dneska je to zase mrtvý jak zmrt. Už zase mám nohy ale pak dojde odhoven. smeták, ty vole, už se najednou něco děje. Nazdar Daníku. Daníku, tak to konečně hraju, tyjo. Je to super. Jenom teda ty snímky bolijou, ty vole. Jako není to špatný, si myslím, na tom streamu. Dá se to.
Ta 360 umí jenom HDčko, se mi zdá, že je takový jakože roztažený, ale dá se to asi. Co se děje? Any troubles here? Co to je za sráče tady? Sračka jedna. Go to the collect your reward? To je všecko, co jsem měl udělat, jako? To bylo easy. Můžu ho tam klidně nechat na zemi, protože si ho najdou úřady, blbečka. Pohodě, bráško. Kde můžu, pomůžu. Také jak nic. Tak. Skočím dom. Dám si tady saviero asi. A pak půjdu za buchto. Tak. Saveroni. Dobré ráno, čuráci. Excuse me, Mr. Marston. Have you seen my father anywhere? No. He went out this morning to ride the land and was supposed to be back hours ago. I don't know. The ranch hands have been out looking, but so far they found nothing. Well, come on, let's go look for him. Thank you, Mr. Marston. I'm sure it's nothing, but I worry about the old fool. Hello, Mr. Není... O tatínka je potřeba se bát. Že jo, Sméťo? Kde pak je staré, ty vole? Bez tak se někde skalil. Howdy, cowboy. I've got a bad feeling about this. It's not like him to be away for so long. Don't worry, we'll find him. He's not as young as he used to be. What if he's hurt himself? Your father can still handle himself just fine, Miss McFarland. He's built like an oak. You're probably right, but I can't help worrying. He's all I've got. Don't you have any brothers or sisters, Miss McFarland? I had 6 brothers, but 5 of them died. Either from sickness or foolish choices. And the other one? He left for the east and never came back. Must be getting on for 10 years ago now. He's a high and mighty banker in New York, according to his last letter. He should be here, helping you and your pa. I don't want his help. He can live his life any way he wants. But when I see those city fellers coming in on the railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little for his soul. He switched his saddle for a tie, and that's fine. I just never met a man in a tie I could trust. Who's that over there? Nějaký vožralačet. Je tam nějaký alkoholově závislý jedinec. Vychutnávající si svůj vysoko... Píčo. Nothing nice. Rustlers, I guess. Maybe the Ballard twins, that bunch. Now you head back to the ranch right now and fetch the wagon. Yes, sir. Marston, you watch after her. I'll do that, sir. Ty krásu, takový tolik koní tady pozabíjeli nějací banditi. What could have happened to those poor men? And their horses were dead too. I think we should get back Lidi mě nezajímají, ty koně, taková škoda, sakra. Your boss seemed to have an idea who it was. Let's just do what he says and get the wagon. Those damn rustlers! I've got a good mind to head over to Pike's Basin myself. I don't think that's a good idea. And you're no better. How many men have you killed? Do you really want to know? Všechny. Všecky jsem zabil. You never met the men I killed. I heard the way you talk about that gang you were in. Like there was some twisted morality to what you did. We all have a code. Only some of us don't realize. The outlaw with the code? How wonderfully romantic. The reluctant murderer, the noble criminal. There's nothing more depressing than a man who's found a way to think so bad and good. You're upset that... Oh my God! The barn's on fire! A já jsem viděl ten koust, jo. Byl nějaký bordel. Mámo, pust mě na něj. Čím jak to tam fireuje. Holy shit.
There's no way in through the front. Los caballos! We have to find another way to get in Tam musíme ty there. koně zachránit, co jsou tam vevnitř. Más agua! Bude trošku páržuru tady, chat. Hardcore páržur. Na stará kolena. Ale on to zvládne, kluk šikovné. To já radši nebudu utíkat, nebo z toho hodím, vole, 360 no-scope. Tak. To už vytáhni se, pojď. No, ukaž ty ruky bazuky. Ježíš, Morio. Jedu na koni. A můžeme slidnout dolů. Bože. Climb down. To je žebřík. Nebo to jumpne, ne? Let's go. Prostě to svartne, pojď. Vytáhni. Proč tam kurva dal někdo vidle? He got the door open. Já musím zachránit ty koně, ne? Jak jsem ho pleskl, ty vole. Takhle pleskám holkým týmu, teda nepleskám. Oh shit. To přeskočíme, pojď. Dáme, pojď. Easy. Nevím, co se stalo, ale nějak jsem to strašně zachránil, chat. Jsem prostě dobrý. Kde je Bonnie? Bonnie a Clyde. You sure know how to handle yourself. Thanks, Marston. Yes, John, thanks. Well, you saved the ranch. If you'll excuse me, I've got chores to attend to. Hey, hold on a second over there. Sincerely, John. Thank you. Well, did all I could, Miss McFarland. Sorry about all the damage. That gang seems to really want you out of here. Yeah, well, my father fought Indians. I scarcely think we're gonna be frightened by some white trash. White trash can be pretty frightening. Well, they don't frighten me. Good. John, my family owes you a great debt. I think you got enough debt. You saved my life. All I ask of you is this. If I get back home and get my farm started back up, you'll sell me some cattle. I prefer doing business with people I know. Of course, Mr. Marston. It'd be my pleasure. Well, you get some rest. I've got to go see how my father's bearing up. People sleep. Jo, pěkný chat. Neskutečná záchrana tady. Honor nám stoupil jak hajzl. Tak se mi to líbí. Tak se mi to super líbí. Tak. Co máme nového na naší mapce? Máme tady toho Sefa a toho Marshalla. A já zajdu asi sem. Je to pecíška hra, je to pěkný. Já mám ten framerate, no, je bídnej jak prase. Bolí z toho docela oči, ale za ten story to se, za to story to stojí, si myslím. Drž bubus. Co chceš? Co mě chceš? You a tough guy, mister? I hope so. We gonna have a showdown. The only way out for you Tak is down, pojď. son. 6 feet down. Jdeme si zaduelovat. Co to znamená, chat? Tady máme střílecí duel. Tobias Weldon. Já chci slyšet tutoriál, nevím, jak se to dělá.
Jsem nepochopil, jak jsem to udělal, chat. A myslím, že jsem mu celkem příjemně vyfaceliftoval rypák. A nevím, jak jsem to udělal. A dostal jsem z něho hadí olej. Easy. Já jsem si chtěl poslechnout ten tutoriál, ale ten text byl tak rychlý, že jsem absolutně nestihl si ty vole nic přečíst. Ale to nevadí. Tak. Dáme si campfire. Mědět, jestli to dohrál celý tady to tok, nebo ne? Travel to destination, travel to waypoint. Bum. A jedeš. Zašlapeš oheň a jedeš. Tak, pane šerif. Jak jsme pokročili v našem případu? I don't have a clue. All right, but it's got to be something to do with that government boy. We'll talk to him, find out what he knows. Fucking is. Where is she, Marston? Who? Who? My daughter, you fucking scum. Where's Bonnie? I don't know. I haven't seen her since after the fire. Why? Why? Because she hadn't been seen since yesterday afternoon. You know, I don't think I can cope. If I lose another child... Now, Drew, nobody's lost anything yet. I'm sure she's fine. Oh, Mr. Marshall! Mr. Marshall! Come out, wherever you are! Who the hell's that? Hey, buddy! That'd be your next fucking mayor. Even better! Good day, Mr. McFarland. Get down from that horse, boy, or I'll shoot. I wouldn't recommend that, mister. Not if Drew McFarland wants to see his Bonnie back in one piece. Hey, Mr. McFarland! This is a nice girl you got there. Get out from there! You know, part of me's got to thinking I should just marry her myself. Give her a baby and that. What do you want? That's better. I want Norman Deek. I want him set free. Then you'll get your daughter back, mister. We don't do deals with outlaws, boy. Yeah, you do! Let's not waste each other's time pretending otherwise. Oh, government themselves ain't much more than a bunch of crooks. This is the land of opportunity, mister. And I'm giving you the opportunity to get your daughter back before 15 friends of mine take out all their anger and their loneliness on her. Where the hell is she? Where is she, boy? Bring Deke up to Tumbleweed in a couple hours. And don't get no funny ideas, or I will slit that whore's throat myself. You boys have a pleasant afternoon. Yeah! What do we do? We do as he says. You and me, Marshal. Mr. McFarland, I'll get you your daughter back. I owe her that. Please do. I'll teach you some respect for the law. Hurry up, boy. Let's go. Quick as you can, deputy. Make sure he's tied on good. Stay with me, Marston. I won't let anything happen to her, sir. Záchranná mise, chat. Let's go. Kurva, co děláš, Matěju? Že z toho trošku hráblo. See, this is what happens when the federals interfere in our affairs. Are you happy now? No, I ain't happy at all. And I already told you, I ain't with the government. Now you say that, John, but the only thing I know for sure is who sent you. They made me come here. They gave me no choice. That's your federal government, Mr. Johnson. They come down here dressed as cocky as the King of Diamonds, talking a lot of flannel about helping us, about spreading peace and civilization to the West, but they brought nothing but trouble and taxes. I agree with you. Totálně fialový slova, ty vole. Same shit, stejný mínění. People around here have been fooled into feeling protected when they're worse off than they were before. Fellas I know don't care about people. All they care about is lining their pockets. Why is this sorry son of a bitch so important to them? Norman Deek, Williamson's right-hand man. In other words, a glorified errand boy. Wait, Marshal! I'll be back for you! Bill, stand up for you. We already filled you with lead
once, you ugly Deke's the kind of man who's mean enough to be second in command, but too cowardly and stupid to ever be a fascinuje, leader. jak je to fakt jako strašně podobný té dvojce, tyjo, ve všech ohledech. Kromě toho gameplaye a toho vizuálu, co si budem. What is this place we're headed? Tumbleweed, a lonely, god-forsaken place. Some people say it's haunted. It was quite a town back in its day. Then they built the railroad to Armadillo and went clean past Tumbleweed. That was that. Pretty soon everybody had up and left. Now it's just thieves, smugglers, and bandits. Scum like Deke here. Oh, popular spot for lynchings, too. Let's try to avoid that if we can, Marshal. I just hope you're not taking advantage of the McFarlands, Marston. They saved my life. Gave me food and bed when they had no idea who I was. I owe them more than I could ever repay. That's just they've been through a lot. Well, they're both vulnerable in different ways. I wouldn't have been running in and out of a burning barn to save their horses otherwise. I know you helped, just like you helped me. But you got your reasons for doing it. It's no secret why I'm here, Marshal. I told you the very first time I walked into your office. I trust you. It's just all this business with Blackwater and Williamson and the past. I don't know. Sometimes it's hard not to have doubt. I understand. I never planned to be in the lawman business. Já moc teďka nemluvím, já dávám pozor, o čem se bavilo. Mě to všechno dávalo maximálně možný smysl. Ain't much difference between the two, as far as I can tell. There have to be rules, Marston. Even you must understand that. It's easy to make up rules, but they ain't much use if people don't understand why. Like my son, if I tell him not to do something, he'll do it anyways, just to spite me. If I punish him, he resents me for it. But if I show him why it's wrong, at least he has reason not to do it again. To je jakože tady prostě moudrej, ty vole, normálně. Jakože tady prostě moudrej, ne jak v té dvojce. Je vidět, že fotčina je těžká dřina. You're a good man, Marshal, and I respect what you're trying to do. From what I've seen since I've arrived here, the law ain't really working. Criminals are like weeds, Marston. Quick as you stomp one out, another one sprouts up in its place. It's the nature of places. You know that as well as I do. The problem with laws is everybody ain't the same. Why should a bunch of rich university boys in the East... You think you're a man, do you? Čili já se musím vyčurat. O můj bože, zlatá prostato. 2000 years later. Tak jo, chlapci, jste ready? Jsme lepší, silnější. A stejně jsme v piči. Zkoušel jsem na něj promluvit, ale když se otočím, všiml jsem si jeho výrazu. Tak člověk nevypadá. Co se s lidmi z vesnice děje? Jen pušť k živé. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi navštěvoval, tak jsi mi nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, Povídej, tam dojedem. Tak ne. Už to padlo. Right now, sooner you get in the cab, sooner we can get out of here. This is on you. Co se stalo? Co to bylo? Jsem tady něco rozjebal. No jo, skřínku jsem rozjebal. Vítejte na palubě, moje lady. Vyfistím vám prdel. Ježíš, zase dal... Co to je? Danieli, to jsi ty? Podívej. Pravího. Surprise, surprise, motherfucker! The king is back! That hurt so hard, you son of a bitch! Jsem zpátky, moji milí. I can't wait for you to meet the boy. Tumbleweeds across the bridge. To vypadá trošku zajímavěji než v centru toho městečet. Je to taková divočina. To se mi tuze zamlouvá. The Tumbleweed. John,
You'll be exchanging the prisoner for Bonnie in the middle of town. Keep your eyes open. I sincerely doubt these scum plan to play fair. Fair my ass. You bet. Besides, Norm here is gonna be my shield, ain't you, Norm? It'd be my pleasure. Lead Deke into town. We'll be right behind you. Oh yeah. I'm sure it's been nice for the boys to have a whore to play with. I hear those rancher girls like it in the rear. Maybe she won't want to go home. She's been fucked so good. Ty zmrde, ty dostaneš po rýpáku. Come on now, boys, cut me loose. Where's Bonnie? I thought we had a deal. Well, you thought wrong. We don't make deals with the law. Stop that! Hey, boys, get it covered! John, gotta get the body before they kill Jsem trošku dojebal, chat. Jak tam funguje to, že označíš víc těch cílů? Jsem to asi nějak dojebal. Where's Bonnie? I thought we had a deal. Well, you thought wrong. We don't make deals with the law. To nebylo špatný. To nebylo špatný, chat. OK. Jdem. Nedostřelím, tyjo. Jdem postupovat. Pušujeme přes limit, chat. Oh yeah. Já ty stráče nevidím pořádně, jak je tma. Tam je jeden hovnivál. Je nahoře nějaký hovnucu, co to vlastně netapnu. To je moc daleko. Oh, teď dostal pěknou. Teď dostal mrdu. Nice. Pojď. Já jsem mu hledal, ty nemohl jsem mu najít. Bonnie, are you okay? I'm fine now, Mr. Marston. Thank you. Thank you. What the hell took you so long, you stupid man? Well, you weren't exactly helping me. If you think I'm gonna lower myself by making a joke about being all tied up, you got another thing coming. Come on. Se mě líbilo, jak udělal to těma rukama jenom. Ženy. Bylo kouzelný. Tak, oši, já si vás tady teďka všechny vyberu, vy kurví. Tak, peníze potřebujeme.
Potřebujeme peníze. To byla mega dobrá mise, jo. Mě baví tady ty střílecí mise. Sice jako ten aim na těch 25 FPS není úplně jako fantazie, ale... Sakra dobrý to je ta hra. Jsem rád, že mám možnost si to konečně zahrát. Tak, peníze, už máme skoro $500. To už je skoro na A6300 čet. Čmuchám 4K. Tak, pojď mi. Takový to, jak máš ten most, tak to označování těch cílů funguje tak nějak zvláštně. Úplně mi to neto. Úplně se mi to nelíbí. Tak. Toto si nabídnu. No a můžeme razit. Ještě tady je nějaký slabý kus. Jo, tady ještě. Dobrý. Ukaž mapic. Co máme dál, uši? Já už máme jenom toho Setha. O, to bude zase nějaký stupidní úkol. To mě nebaví moc ta linka s tím dědulou. To je takový zvláštní. Když nějaký ty vole tady marketingový guru, co se snaží prodat nějaký toniky. Na zvětšení, no to je jedno. Každopádně bude nám fungovat fast traveling. Ještě kousek musíme asi jít, že? Musíme jít přes ten most, tady by to asi mohlo fungovat už. Mimochodem, kde vůbec jsme, chat? Jsme úplně někde tady, u toho ridgeu. To není moc veliký ta mapa. To je fakt maličký, no. Jestli tam to nebude jak v té dvojce, tyjo, Saint-Denis a dalších 350 lokací. A dvojka je skvělá hra, kdo nehrál dvojku z vás, tak jak kdyby ani nežil. Nevím prostě jak kdyby ani nežil, jako na rovinu vám to řeknu, kdo nehrál dvojku, Red Deadko, neví o co přichází. Tak, už to bude? Je boj. A jedeme. Akorát ten úkol s tím setem bude asi nudnej, si myslím. Tam to bude takový... Také oné, divné, nějaké. Ovšem, ale tahle lokace vypadá... velmi... Van Helsingovsky. Já něco podobného bylo i ve dvojce, tyjo. To je velmi povědomá lokace. A tohle bylo 100% ve dvojce, chat, toto místo. To je hodně povědomý. Excuse me, are you Seth? Who are you? I'm a friend of Mr. Wes Dickens. My name is Marston. John Marston. Goodbye, John Marston. It's been a great pleasure. I need your help, Seth. We need your help. Me and Mr. Wes Dickens. Let me be frank for 1 second, partner. I hate people. It was people who got me in this mess in the first place. What mess? Look at me. Look, scrambling around, looking for maps, half insane. I ain't washed in 6 months. My hair falling out, my mind's going. What happened? What happened? My partner. He stole half my map. I never would have done that to him. Never. Look at me. Who did this to you? My partner. My boy, my man. Moses Ford. I don't have the facility to tell you what I would have done for that man. And what I would do to him now. Why? Because he stole half my goddamn map. And what map's that then? The map, partner. The map that tells me where it is. Where what is, friend? I ain't telling you that. I ain't. Don't make me tell, partner. It's mine! It's mine! All mine! Čete, tohle je normálně westernovej gum. He's at Benedict Point. The law got him for exhuming. Some people, they feel differently.
My Moses. Him and me are the same. The self-same. Well, come on, Seth. Let's go see Moses, get you your map back. Then maybe you'll help me. All right, partner. Let's go. Hemagor. Come on then, partner. All right, partner. Hey, what you mate? A není tam úplně takový ten British akcent, co byl v té dvojce. Tam to bylo extrémní. Tam bylo takový to úplně, what you mate? Počkej, jdu moc rychle na něho. How can you sink that low? Digging up graves and looting from the dead. Ah, hypocrites. The whole damn lot of you. Are you saying it's better to steal from the living? They're corpses. They don't care none. A jsou tam penízky pro převozníka, aby jezdal přes to, přes řeku Styx. Blbečku, neznáš ten lore z God of War, co? Če, co se dneska děje, já si připadám strašně sám. Já si připadám tak strašně sám, ale mám dobrou hru dneska. Dneska se bavím dobře. Máme tady technického poloboha, nazdar Chrissy. Čau, čau. Nazdar, pane, co ty tady? Tuhle tu pozdní hodinu. Čau, čau. I certainly seem to be in some kind of nightmare. Lurkem počas střihu? Máš nějakou zakázku? Nebo co pak stříháš? Nebo nějaký to video z Ženuško? What'd you say? I didn't say nothing. I just heard you say something. You're a crazy man. You should get that head looked at. Seth, I need someone who can get a wagon inside Fort Mercer. I was told you could help me, but I'm not sure you even know what day it is. I don't. Já bych tomuhle borce vůbec nevěřil. I knew this was To je totálně vylitý mozek. Bill Williamson, do you? You know Bill? Oh yes. I met Williamson and Deke, all them boys. Sometimes they call me on when they get some special job needs doing. I got a reputation as a man who do things most other fellas. Takhle. Dáváš si takhle jako, děláš takhle dopředu, nadpracováváš si, to je v pořádku. To je dobrý přístup. A co to je za videoklip? Jestli to není nějaký jakože, jak se říká, secret. Počkej, co děláš? Unimaginable riches, to by se mě teďka hodilo, tyjo. I thought as much. Another treasure hunter losing everything in the search for nothing. Oh, I lost it To bylo all, velmi populární tady v této době, tady ten treasure hunting. Všichni hledají nějaký zlato. I don't wash and I don't care. Jasně, rozumím. Nějaký hudební videoklip de facto. Jo. I don't know who I am no more. To je fajn. I see myself, but it's like I'm looking at somebody By se mi else. taky líbilo to mít takhle zakázky a dělat si takhle věci, co mě baví. Nebo asi tě to baví, ne? Předpokládám, tady ten video making. Just darkness. I want to see the sunshine again. I've seen some candidates for Bedlam in my time, but you might just win the prize straight, Jack. Přijďte, viděli jste trailer na nový Golden Knighty? Viděli jste, jak tam zpracovali tu Bad Woman? O můj bože. Jako moje regulárná práce? Počkej, ty to máš jako ještě navíc, jo? Tady ty zakázky a tohleto. Aha, to já nevím vůbec, že se tím jako že přímo živíš, že jako, víš, že jako máš zakázky jako hlavní zdroj obživa. This is it. Let's stop here a moment and come up with a plan. As far as I know, Moses is being held in that shack. There's a couple of deputies keeping guard outside. Can you distract him so I can sneak in for a quick parlay with that son of a bitch? I'm sure I can think of something. Lead them away from the shack and out of sight. Somewhere out past that hill.
Tohle je fakt normálně takovej westernovej gloom, to mě neříkej. Pak mám mimo TBBčko, jo takhle. Multitalentovaný pán, tyjo. This is one god-awful assignment. I know. This place is deader than a side of bacon. Stay away from them animals. Get away from me, horses. O můj bože. Ty mě málem zajebali tyhleti pánové. A já jsem se ještě No tak to jsem ale debil. Koňo! Jsem posral teď. Jsem se nedíval na ten bar, já jsem ho takzvaně zadusil, čet. Já mám svou prácičku, tyjo, na hotelu. Dělám tam takzvaně PČKR, víš co to je PČKR? Piča k ruce. Toto je aspoň, takhle to spíš vypadat na háněčky, tyjo. To není v těch GTAčkách a tady těch věcech. Prostě vidíš wanted, prostě vidíš, jak ti běží dolů. Nejezdíš prostě někde jak v GTAčku po nějakých zasraných horách, aby ti zmizlo wanted. Hele, tohle je zkratka, která jako je velmi důležitá, podle mě. To bych se měl zapamatovat. No ty už ne, ty už máš jistou práci, ale pro nás mladý je to takové, nebo teď jsem to řekl blbě, jsem to postral. Pro nás, co jako tu práci hledáme, já furt jako začínám, že jo. Že já ještě můžu jít kamkoliv nám, než teďka pracuju, ale prostě pro nás, co máme nějaký jako takový ten vozovka kariérní růst, tak tam ta pozice PČKR je velmi důležitá. Tak, stůj. Jdeme za glumem. Good job getting rid of them clowns. Now keep an eye out in case they come back. Moses? Oh, Moses! You got a visitor! Oh my God, Seth. They arrested me. It weren't my fault. Ah! Get the hell away from me! Get that slippery bastard! I need him alive, though! Takže ty vole, normálně místo jednoho magora máme teďka 2 magory v týmu. To je super. To je tak strašně super. Hele, to jsem právě říct nechtěl. To tam jako tak přišlo samo. To tam právě jako tak přišlo samo. Jo, teď jak se najednou rozběhl, až viděl to laso. Tak, svaž toho sráče. Zase za to může samo, přesně tak. Zasraný samo. To je přímo i u vás jméno, ne? Samo. U nás je Samuel, nebo to se říká samo. To u nás je normálně Samuel, zkráceně Sam. A vím, že Slováci mají takový nějaký podobnou verzi. Zkráceně pro Samuel, že máte Sam a my máme Sam, OK. Got it. To jasně možná mají běžet. Podívej na to. Jsou rychlý nožky. Já jsem ho možná mohl jít na tom koňovi, co spíš? Pozdě. Zanesem ho k tomu druhému magorovi. A vidíme, co 2 magoři dohromady vytvoří za magorský plán. Drop the mouse. Moses, you son of a bitch! Where's my damn map? Damn you, Seth! Damn you, Seth! You've always been a twisty little freak. I ain't telling you shit. Ah! Then I'm gonna cut you up piece by piece. Till you find your tongue. Friend, this man's gone crazy in the sun. I suggest you take my advice and start talking. Shut up, Marston! I want to cut into a bona fide man's flesh. Ain't never cut into a live one before. Odd Fellows Rest. It's in Odd Fellows Rest. Get away from me once and for all. Well, ain't that a damn shame? I was starting to enjoy myself. I think you gone pissed yourself, Moses. Jsi cvrkl trošku. Those deputies went and put a bounty on your head. Best we clear it now. Don't need the law on our backs.
I don't have no money, but I got me a pardon letter. Here, take it. You earned it for helping me with the Moses. Come on, we can pay it off in the telegraph office. Že počkej, my si můžeme takhle jako sami vy to, jo? My si můžeme takhle sami jako vyplatit, jo? Když jsme jakože wanted. OK. Cool věcička. That you are target of bounty hunters. OK. A tady se můžeme vyplatit, jo? A jo, to bylo i ve dvojce vlastně to tok. Máš pravdu. Máš pravdu, videohro. Clear your bounty, yes. Let's get this over with. Tak. Samozřejmě platit nebudeme, že jo? Za použití Nikonu a jdeš dálej. Tyjo, to bych se asi nedoplatil, kdyby jsem použil Nikon, člověče. Ale chvíli, musím se ti pochlubit. Už jsem v klubu. Už jsem v klubu. Elgato. Jsem koupil teďka jak teďka byli ve slevě, tak jsem si vzal. Hádám, že tam budu asi dávat nějakou... Hádám, že tam budou dávat asi nějaký nový verze těch kemlinků nebo něco takovýhodle. Protože z nějakého důvodu to teďka jako bylo... Myslím, že za 2.3 nebo tak nějak. 2300 nějakých, kolik to je? Nějakých 100... Přes 100 euro bych to typoval. No ne, možná méně ještě. Každopádně docela příjemná sleva, tyjo. A to je Ariadne, jo? Já měl jsem s tím docela problémy, protože z nějakého důvodu mi to zase ty USBčka nebrali, tyjo. Nakonec jsem to musel dát do toho předního panelu, na bedně. Z nějakého důvodu to dělal strašný bordel. Proto vypadávalo a podobné sračky. Tak, co tady máme? Je to strašně háklivé na USB 3.0. Já jsem právě studoval, ty vole, přímo jako na mojí desce, jestli tam třeba není nějaký rozdíl jako mezi těma sběrnicama, víš, že to třeba nějaká nebere. A nějak to funguje teďka, jsem rád, že jsem to zprovoznil. Take a look at you. Will you take a look at you? Ne. You look like you've seen trouble, mister. Enough for 100 men. Trouble has a way of finding me, mister. Do I like the sound of that? Do I ever like the sound of that? Trouble with a to je jak náš učitel, ten taky vždycky opakuje každou větu 3krát. Whatever you say. Cold, tough, but with a heart of gold. The cowboy sings his lonely song like a dog. Já jsem potkal zase nějakého magora, ach jo. Excuse me? Ale jak říkáš, to je teprve začátek celého toho koloběhu, co teďka jako bude kolem těch foťáků a těch strajdiček. Další gól je nový objektiv. A pak to vidím, že si koupím ještě nějaký lepší foťák, co je 4K. Už to vidím, to je totální klasika, debil. Jimmy Saint, sir, at your disposal. But please don't dispose of me just yet. What are you doing out here, Jimmy? Capturing the spirit of the West for a monthly back east. You know, I'm sending them my oh-so-witty and oh-so-pertinent missives and gaining myself a little prize in the bargain. So it's action I'm after, and action I'm gonna find, too. Wild men, cheap women, to je základ. Guns, that sort of thing. Well, you have fun. Fun? I'm gonna have the time of my life, sport. I tell you, mister, the time of my little old life. Ty už jsi jako magor, ty už jsi jako extrémní magor v tomhletom, no. Tam máš, tyjo. Tady je člověk, co má víc kamery flav, tyjo. Ten má taky snad aspoň 3 kamery nebo 4, to je šílený. To je šílený, ale tak ty to využiješ aj jakoby pro tu tvou práci, že jo, ty věci, takže
Pro tebe to je určitě investice, co se jako vyplatí, co má jako smysl, že jo? Si koupit nějakou jako lepší kameru, nebo tyhle ty věcičky, že jo? Já to mám prostě tak jako pro zábavu, že jo? Tak nějak se s tím seznam, jak to funguje. Nepředpokládám, že by se něco magicky stalo a ty streamy začaly nějakým způsobem fungovat, to už asi jako, to už je na těch pár let asi pozdě. Ale baví mě to se v tom vrtat, vymýšlet nové věci. Teďka bude nový upgrade na OBS, tak tam zase budou nějaký srandy, které budou moc zkoumat, jak fungujou. Je to fajn. Každopádně, co tady máme nového, přátelé? My máme tady tohohle hňupa, tak půjdem sem. Já tam zkusím zajet asi takhle jako to, ručně stručně, nebudu to portit. Tady trošku podíváme do té části mapy, tady jsme ještě nerajtovali pořádně. Třeba se potkáme nějaký random úkoly nebo něco. Trošku se tady povozíme na ocásku. Jinak Chris hrál tady Red Dead 1. To je strašná skvělost, jo. Jsem tak dlouho hledal způsob, jak se to zahrát. Nakonec jsem si tady prošel peklem, tyjo, a zprovoznil jsem starou 360 Xbox. A počkejte, někdo chce pomoct? Na PS3 se to procházel. Ještě ho tam honil kokoti. Jsi v pohodě, příteli? A on se tak nějak zachránil asi sám, bych to řekl. On se tak nějak zachránil sám, pravděpodobně. Jo, počkej, on asi umřel, tady ten druhý, že? Jsme zachránit oba dva, předpokládám. Whatever. Já jsem právě přemýšlel, že si to dám přes to PlayStation Plus. Ale reálně na té 360 to má podle mě asi lepší snímky, nebo přijeme to takový víc v pohodě. Protože jsem koukal, jak to hrál Cuzo právě přes to PS Plus, nebo co to je, to Premium, jak ti to tam streamujou. Ty FPSka byly jako docela nechutný, člověče. Tady to není moc lepší, ale přijde mi to takový víc v pohodě. Je. A zase jako určitě super možnost si to nějak zahrát, aspoň přes to restreamování, že jo. Než si prostě kupovat, nedej bože třeba X-ko, že Xboxa za jako stojí Xbox X-ko teďka 10 000, něco takovýho. Jenom kvůli jedné hře, to je jako docela šílenost, no. Jsme taky ještě nebyli, myslím. Jo, tady jsme byli. Akorát jsme přišli z druhé strany, tak mi to přišlo takový, dobrý, zvláštní. Tak, stůj, koňo, zastav. Vystup. Jo. Ale zase čím jsem si já prošel, aby jsem dostal tu 360 semka do toho OBSka, tak to bych jako nikomu nepřál, tyjo. To bych jako nikomu nepřál, ty vole. Ale to X-ko je dražší, tam to běží o dost líp to Red Deadko, než na té 360. Nebo drahý. Furt je to docela jako... Ne za pár korun. I'm alright. I met up with your friend Seth. Oh, Seth of the Dead. Yes, interesting fellow. You don't meet many men these days with the moral fortitude to cut straight to the chase like that, do you? Thankfully not, Mr. West Dickens. Yes, contemporary society is remarkably harsh on professional exhumers. But did you know that in ancient Egypt, it was an art form valued more highly than literature? I believe Seth comes from that school of thought. How very interesting. Look, you thought any more about our plan? Your plan, dear boy. Your plan. I am merely the help, not mercifully the arbiter of wisdom. What you are, dear boy, is the man whose life I've saved twice now. A man who sells lies and deceit to unwitting people. A man who, if he doesn't help me, I won't think twice about putting a bullet through his skull.
feeding to the vultures myself. You see, Mr. Marston, you have the exterior of a violent man, but the soul of an angel, and that is what I think I cherish most about you. That's what I thought. But before we can attend to your particular problems, we need some extra lubricant to oil the machinery of business. And this being America, that lubricant with which we concern ourselves is money. Super. Zase další ojebávky. We need weapons. Armor plate for the wagon, extra hands, and I need some danger money. So, let's sell some more of these cures. Sell cures? Around here? Do you want to see me lynched? Oh, no. The sport of kings. Racing, my friend. The sport of kings. A noble activity without reproach. Exactly the kind of activity where a lying, cheating degenerate like myself can prosper. But come, let's finish the loading and we'll discuss it as we drive. Já tohoto člověka nestáším. A CPčko tě nepustilo, no to byla jedna věc. A to jsem pořešil tyjo kouzelnou krabičkou. Kterou jsem použil už na PS3, ta jako fungovalo dobře. Ale hlavně tam byl problém ještě s tím, že mi to prostě furt vypadávalo ten obraz, že to jako víš, že to furt se vždycky vypadlo. Přesně tak. Jsem našel přímo na internet, když jsem to asi pamatuju, že jsem kupoval ten splitter na tu PS3, tak jsem našel přímo na mé stránku, kde několik lidí řešilo, který jako ten splitter je nejlepší a všude byl přesně odkaz na ten jeden. Byl kouzelný. Ale tak s dovolením asi skipnu, do té destinace. V dnešní době volí podomový prodejci ring lightů, ty vole, no. Ring light, a.k.a. nasvícení, tyhle většiny českých streamerů. Ne, omlouvám se, většina českých streamerů má ty Elgato keylighty, tyjo, za 5000 korun. Super. Počkej, bude nějaký závod tady. Oh, můj bože, já budu jezdit na koňovi zase. Tak. Máme tady na tomhletom hajzlovi. Mě minule někdo v chatě napísal, ale nepojde ti pes do že. To jsou naivní lidé, tyjo. Jsou naivní lidé. Nevěděl, tyjo, s kým mají tu čest. Nechápu. Já bych si v životě nedovolil ti napsat nějakou technickou, tyjo, nějaký technický poznatek. Set. Jdeme. Tak pojďme, hoši. Já mu ukážu, jak rádu s vozíkem. Yeah, shooting other racers will disqualified. Super. Jsem to nějak tady pohrotil. Tyjo, to má strašnou senzitivitu, co to je? To je víc senzitivní, než... Nebudeme rozebírat co? Počkej, já dovolím špatně. Ne. Těch 15 FPS docela jako neto, no. Nefíluju. Už je to tak citlivý strašně. To má pohneš stykem o milimetr a uděláš skoro 360. Teď nebojte se, to ještě doženeme. Aplikujeme nějaký flat out strategie. Ty takhle nadjedeš. Ty tady takhle pušneš takzvaně přes limit. Tak. Trošku jsem to očítoval, ale co si budeme. A jako ty snímky tady jsou strašné, člověče.
Tady to teda jako nefíluju. To je klasika. Toč to! Na pravou stranu to točí málo a na levou hodně. Kola mají nějakou osmicu asi, nebo co? A čete? Ach jo. Co bych tomu řekl? Počkej, to se nám to uložil někde v procesu. Ale. Je dobrý. To nemusíme jít úplně celý závod. Snímky jsou strašný. Au, moje oči. Moje oči. Už jsem moc rozmosanej, jo. Těma novejma hrama. Co je? Jedu. Jak mě nejde kůňčet. Nestratil jsem kolo? Už mě nejde kůň. Haló? Koňo? Dobrý, už mě nejde kůň. A tam už je finish. Oh shit. To není dobrý, to už asi nebudu ničet. Leda, že? Je to přesně doženu, člověče. Ještě jednou to dáme. A teďka nám to je celý od začátku. Nevadí. Teďka se neroštípou, bude to krásný. Brněnská alfa se ujímá vedení. Teďka se... Jo. Já se poseru, to se nedá ovládat. To je jak v první mafii, jo. Jsem vždycky úplně na začátku nahrál mega náskok a pak jsem se třeba, že kolo před koncem nebo prostě kousek před koncem totálně rozstřelil vždycky. To je totální klasárna. Jak se říká, dvakrát měř, jednou řeš. Tady se to vyplatí asi 20 násob. A ono, když tomu nedupeš, tak ono to... On teď to děje docela normálně, aj. Já možná budu spíš víc opatrný, než že bych to jako to... Že bych to jak extra pušoval. Ono to docela pak funguje normálně, když tomu koněvi neto. Nešlapete. A ještě dohání Lojzik. Dobrý. Když nebudu debil, tak by to mohlo vyjít. Jako svět a rozštípal se další zatáčce. Dobré. Začínám se nerozbít a máme to. Náskok by tam byl, chat. Myslím si, že je jako dostatečný. S takovouhle nám ani žádní podobní prodejci neprodají LGAty, neprodají Riglighty. K tomu šlápnem. Jsme dám. Krásná práce. Je 56. pokus, ale vyšlo to. Hell of a race, mister. I'll take care of this cart for Mr. West Dickens.
Tak. Prostě to je West Dickens. Decentní asociace na pana Charlesa Dickense. Right, best remove ourselves from the stage before somebody decides they want their money back. Fine by me. Isn't that fantastic? The cheers of the crowd, the Byl jsem thunder prostě of the dobrý. wheels. Řekni mi to rovnou. Well done, sir. Well done. Having you as a ringer has netted us a fine profit. We seem to be wasting time, old man. Oh, patience, my friend. The Trojan horse cannot run before it can walk, if you'll forgive the metaphor. Next, we need to procure some grand and overwhelming firepower. And for that, you need to contact an old friend of mine. Goes by the name of Irish. Irish? Yes, he's an interesting kind of fellow. He usually can be found in Armadillo or some other town around here on some bacchanalian revel or such. Great. An alcoholic arms dealer. What could be better? Ty dialogy jsou super. Ty dialogy jsou super udělaný. Tak, to jsme měli, přátelé. No. No. Myslím si, že pro dnešek by asi stačilo. Asi ještě možná zajedu někde trošku k těm úkolům. Můžeme třeba pokračovat v tomhletom. Teďka už máme dokonce 3 zadavatele úkolů. Setha a toho, teďka už nějakého Irishe, nějakého nového týpka. A tady máme Nigel West Dickens. To máme tolik divných úkolů. Nebo já možná půjdu na ten úkol s tím Sethem, to zní docela, ten má docela dobrý úkoly. To je takový akční střílecí. Tady ten Nigel Dickens, tyjo, to je takový oportunista, jak se říká. Každopádně. Bude to udělat ještě kousek, musím jít dál zase. To by mohlo fungovat. Yes, sir. A tady to zapíchneme. Jestli dáme ten save, a až to zítra zapnu, nebo někdy až to zapnu, by nás to mělo naloadovat přesně tady v tomhletom místě. Nebo aspoň doufám. No a přátelíčkovi. Já se to pokusím ještě vypnout, když se mi to povede. Dneska vydat 4 hodinky streamu, přátelé, takže já jsem spokojený. Byl to asi nejvíc dead stream za poslední dobu, protože nevím, co se dneska stalo, ale strašně málo vás tady bylo. Bylo to takový zvláštní, připadal jsem si strašně sám, ale to nevadí. Dneska jsem hrál aspoň skvělou hru. A hra mě bavila i bez nějaké jako úplně, jak bych to řekl, nějaké jakoby asociace s tím chatem. Bylo to docela v pohodě, hrál se to fakt skvěle a určitě tu hru dohraju, protože mě baví. Lidi jsou vonku, jsou no. Ještě teplo, prázdniny, tak lidi využívají poslední možnosti. A dneska je zrovna takový den, kdy je fakt jako příjemně, no. Dneska je dobře. Na konci týdna mají být zase, myslím, že nějaký obrovský pařáky. Takže je zapotřebí to využít. To chápu. Každopádně Chris, děkuji, že se zastavil z Napokec, bylo to fajn. A zase někdy se uvidíme, třeba na tvým polotechnickým božským streamu. A vy ostatní se tady dneska zbyli. Tak vám přeju příjemný zbytek večera, dobrou noc a vidíme se zase příště. Do té doby buďte krásní a dělejte kolem sebe lepší svět. Čau. Čau.